Ahoj, vítejte u dalšího Vortexu, našeho oblíbeného vidcastu. Opět se setkáváme po týdnu společně se Zdeňkem a s Petrem. Dobrý den. Kluci, týden utek jako voda, my jsme tady s další porcí témat. Já nepochybuji o tom, že výživnejch, protože už jsme se o nich tak trošku bavili. Tak si to vezmeme postupně, tak jak jsme se tady představovali. Zdeňku, co máš ty pro nás, o čem si budeme povídat? No, mohl bych se povídat třeba o tom, jak se nám navolilo spoustu her a nevíme, co s nima, respektive jak je odehrát v nějakém rozumném čase. Pan Fallout, pan Hitman, pan Battlefield, pan, já nevím, co ještě bude Raid vychází. Thronebreaker, pan Spyro, co ještě hraješ další. Motorky přijdou. Motorky přijdou. Je to hrozně moc. Listopad je šílený. O tom úplně mluvit nebudu, protože to je prostě věc, kterou jsme očekávali, připravili jsme se na ní a samozřejmě ji zvládneme jako ti nejlepší svazáci. Ale já budu mluvit o Battlefieldu. Budu mluvit o Battlefieldu V, nebo 5, o PC verzi, kterou hraju už nějakou dobu, díky tomu předběžnému přístupu v Origin Access Premier. A budeme se bavit o těch singleplayerových stories, o těch příbězích. Jsou tři. Ke všem třem mám docela stejný výtky a už to samo možná naznačuje, že všechny tři vlastně jsou takový hodně podobný. Ale nechám si to do toho svého bloku. Okay. Co máš ty, Petře, za téma? Já mám dneska povídání o tom, jak vznikal Killer Instinct, což je bojovka od Microsoftu, respektive její reboot moderní. Jejíž audio design vlastně vznikal s ohledem na lidi, kteří mají postižení zraku. Buď to nevidějí vůbec, nebo vidějí nějak velmi omezeně. A pokud vám přijde, že vlastně audio design ve hrách je nějaká sekundární věc, tak po té zkušenosti už to tak asi nebude, protože je to opravdu komplexní, takže to bude moje část. To zní super, další zákulisní téma z herního vývoje. No a já to uzavřu povídáním, který tak trošku navazuje na to, o čem jsem tady vyprávěl minulý týden, což bylo téma o tom, jak svět videoher a videohry ovlivňují lidi, kteří s hrama nemají nic společného. Bavili jsme se tady o tom House of Scare. Jasně. Respektive Scarehouse a o těch Driscollových z Red Dead Redemption a o tom, jak lidi kontaktují ty skutečný Driscollovi a nadávají jim a tak dále. Tady máme něco trochu podobného, ale tentokrát to bude, jak hry ovlivňují hráče, respektive jak se hráči a fanoušci těch jednotlivých titulů snaží ovlivnit ty videohry a jak ta zpětná vazba od těch hráčů může a nemusí ty hry ovlivnit a jak je důležitá samozřejmě pro vývojáře, vydavatele. A konkrétně si to popíšeme na třech příkladech, nebudeme je brát bůh ví jak do hloubky, ale jsou myslím docela dobrý, jakože ilustrují různé situace. Jednak to bude i Zdeňkem zmíněný Battlefield a kauza okolo zapojení Rusů do té videohry, respektive Sovětů jako další strany. Pak si budeme povídat o Falloutu a snaze hráčů suplovat NPCčka v té hře, moc zajímavý. A třetím tématem bude snaha, a můžeme se pobavit o tom, nakolik reálná českých fanoušků dostat do remakeu, respektive remasteru Warcraftu 3 ten proslulej český dubbing. Zajímavý témata. Super. Ještě host. Nadráme z toho, ano, byl tady u nás Honza Šídlo, tak si povídáme o Artformer, což je nová česká očekávaná platformovka, kterou už vlastně představila nedávno Indiegogo a vlastně Honza nám říkal všechno podstatné o tom, kdy hra vyjde, co v ní bude, co můžeme očekávat a jaká třeba jeho inspirace, což bylo celkem fajnový povídání. A protože už jsme to natočili, tak víme, že ten rozhovor byl dobrý. Proběhnul a už všechno stalo, takže jsme zajištěni. Klasicky už ho máme natočené. Tentokrát žádný stres, jestli ten rozhovor nic bude. Nic takovýho, rozhovor určitě bude, ale teď pojďme na to první téma. Jak už Zdeněk na začátku naznačoval, probereme si singlovou část, tu příběhovou, která supluje kampaň v novém Battlefieldu. A já musím říct, že jsem na to opravdu zvědavý, na tvý povídání. Jednak protože, jak jsi říkal, je tady záplava her a úplně člověk nemá možnost a čas věnovat se titulům, který nehraje kvůli té práci nebo kvůli nějaký recenzi. Takže vlastně jsem trošku odtržený od toho, jak hráči hodnotí tu kampaň. A samozřejmě zvědavý jsem i kvůli tomu, že jsem hrál poctivě ty War Stories v Battlefieldu 1, kde mě na jednu stranu ohromili technickým zpracováním a na druhou stranu zklamali svou určitou plochostí, i když ten samotný nápad rozdělit to na nějaký menší kapitoly a třeba i vyprávět nějaký neznámý úseky a příběhy války mi přišel zajímavý. Jaký je to tady? Tak ty jsi to zhodnotil a můžeme jít dál. Ne, já to samozřejmě rozvedu trochu více. V první řadě já jsem taky odtržený od hodnocení. Já upřímně jsem vlastně neviděl ještě žádnou recenzi Battlefieldu, neviděl jsem ani nějaký názorový články moc a podobně. Takže já vlastně vůbec nevím, jak to hodnotí ostatní. Dneska jsem třeba viděl, kdyby si chtěl jako úvahu na téma, jestli vlastně Battlefield 5 se vším tím obsahem, který nakonec v té hře při launchi není takovým dobře zamaskovaným early access titulem nový generace. Tak ale jinak jsem zaregistroval, že nějaký kritiky byly pochválené, jenom jsem neměl možnost se do toho začít, že obecně ta hra jako není přijatá špatně.
první řadě, co se týče těch singleplayerových příběhů, tak je nutný zmínit, že tam jsou teda 3 ze 4, alespoň tak, jak nám je výváři představili pro ten launch, dalo by se říct, prostě nějaký ty první várce. Ta čtvrtá, ten příběh té posádky toho tigru, ten tam přijde až později. Jsou tam tedy 3. A je tam nějaký prolog a epilog? Drobný spoiler. Tak fakt zpěte si uši, protože někdo říká, že se jich dopouštíme často. Ten spoiler se bude týkat toho, že to má nějaký jako úvod, jo? A v tom úvodu se něco děje a ten úvod trvá asi tak 10 minut, jo? Takže asi tak jako velký spoiler. Jde o to, že vlastně v tom úvodu si vyzkoušíš všechny role, které si vyzkoušíš v těch jednotlivých příbězích, aspoň těch 4, včetně ovládání toho tigru. Nejde o postavy přímo, ale spíš o jako funkci nebo o nějakou jako... Funguje to hodně podobně jako ten prolog u Battlefieldu 1, kde tam byla nějaká ta bitva a furt do kolečka si umíral. A tady vlastně máš taky umírat, akorát to není na jednom bojišti, ale je to jakoby rozdělený právě do těch bojišť, které jsou zahrnutý do těch příběhů. A funguje to tak, že jsem chvíli třeba v severní Africe a potom v Evropě? Přesně tak, prostě ty umřeš, bílo a najednou seš prostě pilot ve Spitfire nebo ve Fokker Wolf. Jo, že se i takhle to mění, že nebojuji jenom na zemi. Přesně tak. Mhm. To zní docela hezky. A vyzkouší si právě i ten tank, i ten německý tank, jakožto posádka německého tanku. Jo, což je jako a je to i ochutnávka teda tý pozdější mise, nebo bojů v jiném období, nebo to ještě? To nemůže říct úplně, no, jako takhle, je to... Ne, není to, že by si ochutnával tu misi. Ta mise pak má samozřejmě ten vlastní příběh, má nějaký příběhový pozadí. V tomhle ohledu se snaží vývojáři z DICE být takový docela filmový. Mm-hmm. A tady je to čistě jenom akce. Vždycky je to proložený nějakou, teď si vlastně nespomenu, jestli je to proložený pouze textově, nějakým citátem nebo nějakou hláškou, takový to jako, že ve válce bojují prostě lidi a umírají a takovýhle, ale nevím, jestli to někdo jako neříká jako vypravěč, to není úplně podstatný, ale tady je to fakt jenom, že skočíš z akce do akce, nějakou dobu na tom místě bojuješ do roztrhání těla de facto. Mm-hmm. Jo, když se zastavíš a oni tě rozšmelcují, tak tě rozšmelcují během pár vteřin. Pokud jako vzdoruješ, tak jsi schopný tam jako poslat někoho k zemi, ale má to nějaký naskriptovaný jakoby body, jo, kdy třeba to postřelí a ty už ležíš jenom na zemi, už máš jenom pistol, tak už víš, že prostě zabiješ maximálně nějakých 7-9 nebo kolik máš nábojů v té pistoli, pokud jsi dobrý, ale pak prostě umřeš a on se zahledí prostě na oblohu a najednou se to prolne, jo, a najednou jsi ve stíhačce, jo, druhováleční samozřejmě. Takže ten úvod je docela pěkný. To asi i technicky bych, může být docela okouzlující. A musím ti teda říct, že to na mě jako zapůsobilo dojemně. Mm-hmm. Jako teď, jasně, v kontrastu se zabíjením lidí to asi zní jako divně, ale ona tam hraje taková jako hudba, že prostě na tom jako na tom pozadí a je to fakt jako nějaký třeba závěr nějakého epického filmu vždycky, každá z těch jako 4 částí tuším, jo, takže vždycky jako se cítíš, jako jsi prostě na konci a teď jako sleduješ tu jako nesmyslnost té války, jo, tak je tam značení. Takže ten úvod je vlastně fajn, namlsá tě to, tím vlastně ta hra začíná, to jakoby nejde nějak přeskočit, to je prostě začátek celé té hry. Pak to můžeš jakoby zopakovat samozřejmě ten prolog, ale nejde přeskočit, prostě musíš ho odehrát. A pak se teda dostaneš do toho menu a můžeš si vybrat ty kapitoly jednotlivý. Mm-hmm. Jak už jsem říkal, jsou v dispozici 3, já jsem si napsal jejich názvy, protože v tomhle já nejsem moc dobrý. A v libovolném pořadí? Můžeš to zahrát v libovolném pořadí, to je úplně jedno. Nicméně jsou za sebou seřazený chronologicky, je to myslím rok 43, 44 a 45, anebo možná 42, 43, 44, to není podstatný, ale jsou prostě za sebou takhle odstupňovaný po letech a samozřejmě se týkají vždycky nějakého úplně jiného místa a jiného. Ne konfliktu, ale části toho konfliktu. První je Under No Flag, která je za Brity, dalo by si říct. Ty seš britský kriminálník, vytažený z vězení, s tím, že jako máš dělat nějakou záškodnickou záležitost právě pod vlajkou někoho de facto, jenom prostě škodit těm nacistům, co ti řeknou. Takže to je nějaká konkrétní postava, za kterou ty hraješ. Má to mini příběh aspoň tak? Má to příběh samozřejmě, jak už jsem říkal, oni se snaží to udělat filmově, takže to začíná skutečně v nějakém tom vězení, že, který tě prostě jako vykope nějaký ten jako velitel, řekne ti, hele, buď tady můžeš zhnít, anebo můžeš prostě pomoct svý vlasti, jo, jsi prostě blbeček, který tady vykrádal banky, nebo nějaký takovýhle pořádný, tak udělej konečně něco pořádného. Kde bojuješ? Ve Francii nebo kam tě přesposlou? Myslím, že to je v Holandsku, tohleto záškodnická činnost, čili seš v Evropě, relativně ve známých kulisách a tak dále. Co se týče té části Nordlys, tak to je to v tom Norsku. Za tu holku nebo nějakou partizánku? Je to za tu partizánku, nebo za tu odbojářku, dalo by se říct. A to je taková povahou víc steltovací záležitost, protože ty vlastně jdeš po krku Němcům a ten problém, ten konflikt se točí kvůli těžký vodě, nebo jak se mu říká, heavy water. Jo, přesně tak, oni tam dělají nějakou jako jadernou záležitost a ty se to snažíš narušit.
Ale je to jako příběh celý té rodiny. A je to vlastně docela dobře udělaný zase z té filmové části. Říkalo, že, nebo ten popisek, a my jsme se o něm bavili opakovaně všech novinkových souhrnech, tak ten tak vyzníval, že bude řešit něco, co má jako podstatu pro ten globální konflikt nebo pro tu válku, ale zároveň tam ta rodina. Přesně, vlastně rodiče se samozřejmě bojí, že jo, prostě nechtějí, jo. A tak jo, je to takový jako docela pěkně udělaný. A tady doma on to tebe vybojuje někdo jiný. Přesně, je taky jako dojemný docela. Ale tím filmovým zpracováním, vůbec se nebavím o té hratelnosti nebo jak ty mise fungují, ale to filmový na mě nejvíc zapůsobila ta třetí, to je ta o těch francouzských koloniálních jednotkách. To jsou ty Senegalci. To jsou ty Senegalci. Ta, to se těším. Pardon my French, ale je to ty Tyrailerus, nevím, neumím to přesně vyslovit, je to prostě ta třetí kapitola. A to je super, protože oni jdou bojovat prostě za svou vlast, kterou je jakoby Francie, nebo jako vlast, no nějakou prostě... Kterou nikdy područ, neviděli. Kterou nikdy vlastně neviděli, ale ta vrstva je umocněná ještě tím, že oni jsou černoši, logicky. Jasně. A první co je, když tam jako dorazí, tak jsou šikanovaný od těch ostatních Francouzů, že jsou černoši. To je dobrý, že to tam ta hra ukazuje, protože my jsme se jednak bavili o tom, že oni budou mluvit, že o tou senegalskou francouzštinou. Ano. Což se mi už líbilo, když se ta hra vyvíjela, že se to řešilo. A líbí se mi, že teda se akcentuje i tohle, protože se totiž to řeší vždycky po každém globálním konfliktu, respektive řešilo po první světové válce i po druhé světové válce, že zatímco ta válka jako zbourá tyhle ty hranice často, ne vždycky, ale často. Jasně. I třeba v případě tý druhý tam ta rasová otázka byla ještě tak zásadně zastoupená, že jo, ale skrz i náboženská, ten holokaust jako a tak. I Židi v americké armádě byli jako, nebyli úplně braný jako normálně v pohodě, všechno dobrý. Jo, no jako... jasně, ale máš tady nějaký větší zlo nebo většího nepřítele, přesně. Třeba ty věci jdou na čas stranou a pak se to vždycky po té válce zase jako vrací zpátky, jo, jo. Ale ne úplně šťastně. Souhlasím. Nicméně teda ta třetí mě vlastně jako dojala nejvíc, nebo dostala mě nejvíc, když takhle řeknu. A opravdu nemám ani špetku kritiky k tomu filmovému zpracování, k těm předělovým animacím, k tomu vyprávění příběhu. Jo, jasně, je to takový, zejména za toho Brita v té první, takový jako hodně jako filmový, takový hodně jako cheesy, jo, takový prostě, já nevím, jak z Inglourious Basterds a Guy Ritchie, ještě je to takový vliv. Jo, jako jasně, není to nic... Tak takový byl trochu ten příběh toho falešného pilota v tom Battlefieldu 1, jestli si vzpomínáte, což taky nebyl pravý pilot, že on byl nějaký řidič přesně, a vydával se za něj a celý tak. To bylo taky takový, jakože... Vlastně no to je jasný, no, teď to stačí jenom se takhle někam jako chvíli jako nacpat a vydávat se za někoho a pak se vlastně omylem staneš přesně, hrdinou. Přesně tak. Takže jako jo, určitě v tomhle ohledu to třeba někdo nemusí úplně vzít, jo, řekne hele, tak tyjo, je to spíš jako komedie, jo, taková. Ale v zásadě to jako funguje u té části v tom Norsku, tam už jako řekneš, a jasně, tak to už jako tam je nějaká vrstva toho, že to je jako blbý, důležitý. A ta úplná nesmyslnost té války opravdu jako naplno se projeví v té třetí. Takže co se týče toho zpracování, technické zpracování, jo, ty jednotlivé filmečky a vůbec celkově, jak to vypadá, to je prostě boží. Jako, jo, to je fakt krásný prostředí, zejména když se šánujeme třeba v nějakých skalách, jo, nebo něco takového, to je prostě, oni už to samozřejmě ukazuje Battlefront dobře, jo, tady tyhle ty mapy, ale když tam prostě se tam pobíháš po nějakých roklích a podobně, no, tak to wow, to je fakt tak, boží. Jo. Jak je to dlouhý třeba ta jedna war story, protože v jedničce jich bylo víc, troufnu si říct výrazně víc, řekl bych tak 6, i když šest, možná 5, a ono spíš. To bylo, ale bylo to rozdělené na nějaký kapitoly, jak možná to mě mate, ale prostě jich bylo jednoduše víc, tam já nevím, jestli to trvalo 2 hodiny, oni taky byli různě dlouhý, nějaká jedna, kolik teda času tady do toho investuješ? Upřímně jsem to teda jako neměřil stopkama, ale myslím si, že to je tak 3 každá cca. Jo, ono totiž hodně pak záleží na tom, jak to hraješ, protože ty mapy, a už se dostáváme k té hratelnosti, se snaží být otevřený, abys měl jako pocit, že jako to není lineární. A vlastně ty třeba, to vypadá tak, s tím Britem, abych dal jako příklad, uděláte nějakou úvodní misi, která je relativně dost lineární, ty se mezi nima nedostaneš žádnýho menu, tam prostě projde nějaký filmeček a pokračuješ dál. A teď ta další je třeba taková, že máš jako 3 cíle jo, na té mapě, která je relativně velká. A ty prostě máš, já nevím, teď plácnu, nepamatuju si přesně, ale je to sabotovat nějaký rádiový věže, zničit nějaký zásoby těch nacistů u letiště a plus ještě prostě vystřílet nějaký Němce v nějakých jejich ubytovnách. Jo? A to jsou prostě 3 body na té mapě a ty se na ní můžeš pohybovat. A vlastně hodně to připomíná třeba Sniper Elite, protože ta mapa je fakt relativně velká,
na těch jednotlivých místech, který se točí kolem těch tvých cílů, tak mají ty jednotliví vojáci nějaké své rutiny. Pak je tam nějaká globální rutina toho, že tam třeba furt projíždí nějaká dodávka s Němcema na korbě, že jo? Takže prostě, kdyby si jim skřížil cestu a oni tě poznali nebo nějakým způsobem na to začali útočit, tak z toho vyskáčou ty Němci, začnou po tobě střílet a tak dále. Jenomže blbý je, že vlastně ono to strašně postrádá jako tu logiku. A ta linearita těch příběhů nebo prostě těch jednotlivých misí z předchozích her tam fakt jako chybí a nedává to smysl, protože ty můžeš jako zburcovat alarm na jedné straně té mapy a 700 metrů vedle vpravo o tom nikdo neví. Já tam prostě nechám vybouchnout do vzduchu nějaký dvě rádiové věže, nějaký satelity nebo něco, no, satelity ne, nějaký prostě skutečně jako antény. Ono to vybouchne. Teď je tam alarm, ty ho slyší, houkají, střílej po tobě, ještě na relativně docela velkou vzdálenost, ale to by stačí prostě nějakou sprint a jenom utíct pryč a už jsem u letiště a jakoby začíná nová mise. Jasně. A tam furt jede alarm, ale nikdo po tobě nejde. A tady ty vůbec nevědějí, netušejí. Jo? A tohle to se bohužel děje na ploše všech těch tří příběhů. Zatímco ta ty Francouze, Senegalce, tak tam je to jako hodně o přestřelkách, tam je to spíš opravdu jako akční v tom ohledu, že prostě je tam poměrně velká spektakulární jako přestřelka, tak třeba u té holky, tak v tom Norsku, tak to jsou prostě steltovací mise, ty ale vůbec nemusíš hrát steltem, to záleží prostě jako na tobě, a dokonce se mi tam stala i taková jako paradoxní věc a taková jako, až bych řekl, možná chyba v tom designu, kdy ty máš s tím Britem, tuším, něco udělat, nebudu úplně konkrétně říkat co. A pak máš dát světlicí najevo svým parťákům, vlastně nějaký větší skupině vojáků, ať to vezmou na steč a prostě vystřílej zbytek. Máš nějakou záškodnickou záležitost a pak to prostě vezmou. No a já jsem to jako hrál neúspěšně, asi dvakrát, vždycky mě jako někde odhalili, ten stealth není úplně takový jako bůh ví jaký. Máš sice nějakou takovou tu minci, takže můžeš někoho odlákat, jo, ale říkám, není to bůh ví jaký. Takže já jsem dvakrát neuspěl, vždycky mě tam usmažil nějaký týpek s plamenometem nebo něco takového. A teď jako máš furt tu flare, tu světlici a říkám, no co se jako stane, když to udělám teď? Já jsem to udělal prostě teď a oni vyběhli a všechno jsem postřílel do konec. Nebo jako část. Říkám, tyjo, to je nějaký divný, tak by to asi, proč teda mám vůbec dělat nějakou jako sabotáž? A to jsou prostě takové věci, které vlastně si jako říkáš, ty vole, kdyby jsi to chtěl užít tu hru, jakože fakt užít, tak jako za 10 minut multiplayeru toho užiješ jako víc, než tady. Ale nějaká snaha o toto otevřít a hráčům jako víceméně vymazat ty hranice a říct, hele, tady máš pískoviště, hraj si, to vůbec nefunguje jako v tom Sniper Elite, jo? Kde skutečně systematicky můžeš jít. Ty třeba nemáš, já nevím, pistoli s tlumičem a teď se jim jako nemůžeš vyhnout pořádně. Jo? Takže jako jak to udělat? Takže nakonec jsem fakt skončil, že jsem často jako ty věci probíhal. Jako, jo? Že prostě oni po mě stříleli, probíhám takového, tak já jsem naběh do skladu munice, tam jsem prostě zmáčkl tu rozbušku nějaký tý, nebo tu časovací rozbušku nějaký tý výbušniny, jo, těma kleštičkama, zase jsem utekl pryč, sedl jsem do štuky, odletěl jsem pryč, přistál jsem na druhé straně mapy, už nikdo po mě nešel, pohoda, když jsem byl ve vzduchu, letadla po mě nešly, protože ty nechápali, co se jako dole děje a prostě ta hra jde hrozně rychle rozbít. Jo, a to si říkám, jako jestli to mají zapotřebí, jestli jako vůbec takhle to má fungovat. A ty mapy, na kterých se pohybuješ, to jsou zase nějaký výseče těch multiplayerových map, protože u toho předchozího dílu to tak minimálně u některých těch částí bylo, neříkám nutně u všech, a že se to tak jako postupně otvíralo a la Bad Company, že se pohyboval vlastně v podobných kulisách. Přišlo ti to tady takhle, nebo si vlastně hele, asi, neuvažoval? Asi ne úplně doslova, jakože že to místo, kde by si bojoval a dával prostě nebo zabíjel tam Němce v noci a podobně, tak že by byly úplně ty stejné mapy, které pak hraješ. Ale na některých místech bych řekl, že jo, že se to dotýká těch částí. A je to i pochopitelný, protože jako takhle by udělali pro tři příběhy nějaký tři velké lokace. A oni mezi nimi jsou i nějaké jako loadingy, jo, že to není úplně nutně celá gigantická mapa, nebo možná je, ale nepustí tě úplně pryč z té mapy. Je tam klasicky takový to, už se nacházíš pryč, máš 15 sekund se vrátit zpátky na bojiště. Jo. Takže v tomhle ohledu je to nějak jako omezený a nejsou to. Dovolím si tvrdit, že to nejsou jedna ku jedný ty multiplayer mapy, jo, ale jsou tam nějaký drobnosti. No a to je víceméně všechno, co jsem jako na tohle konto chtěl říct, protože já teďka nechci tu hru úplně hodnotit, vzhledem k tomu, že ji budu hodnotit jako celek, jako i tu multiplayerovou část a tak dále, tedy alespoň to, co v ní je na launchi, ale jde o to, že prostě jako mě to vlastně přivedlo k myšlence, možná trochu kacířský, ale jestli jako i tohle třeba možná není jeden z důvodů, proč to v tom Black Opsu není, jo? Ten single player. Že i tady se snažíš tomu hráči dát perfektní fanservice v tom, že mu odvyprávíš příběh, který není tak známý, je hezky procítěný těma filmovými sekvencema, ale po té stránce hratelnosti se tak jako opakuje a tak vlastně je jako nudnej a místama i dost nelogický a nefunkční,
že vlastně si říkám, jako, že jestli to tu hru jako nepoškozuje. No, a tak to přece není jako alibi, protože konkrétně prostě třeba, nevím, Call of Duty nebo Medal of Honor vyrostly na singlu. A není důvod, aby teďka jsme se vlastně tvářili najednou, že single udělat v těchto hrách je tak strašně těžký a mulťák je tak oblíbený, že to nemá smysl. To, asi, to by přece to bylo ne, úplně ale... absurdní, aby na ten single rezignoval. Jeden případ toho Battlefieldu je takový trochu atypický, protože to byla samozřejmě původně multiplayerová záležitost, už ten Battlefield 1942, ale zase ty oba díly Bad Company nám potom dobrý, ukázali, že ten single v tom udělat jde a dokonce víc než slušný, takže jako rozumím tomu, kam míří, že to... Spíš možná bych jako přestal nějak jako extra experimentovat, nebo se snažil dát těm hráčům nakřeč něco novýho, když by to mohlo fungovat dle mýho mnohem vlastně líp v tom klasickém střihu. Ale jako zase rozumím, pak se najde stejný počet lidí, kteří se řekne, zase nějaký koridorový prostě blbeček, tady bude chodit po mapě a střídat všechno, co se hne. Jako. Takže je to jako těžký, ale mě spíš na tom zarazilo to, že je to dle mýho nedotažený. V tom ohledu, jak je to ta hra nutí hrát, tak trochu na sílu. A vlastně ty, když se zepřeš těm pravidlům, které jsou jenom někde uvedený v nějaký tvojí hlavě, jakožto ve zkušenosti toho, jak se hrajou hry, takže vlastně to dokážeš tak během chvilky rozbít. Ten minulý díl byl přece Petře taky dost lineární, když se to tak vezme na to, že měli k dispozici tuhle technologii, tak to bylo po hříchu takový svázaný, že bylo jenom jeden způsob, jak to jako vlastně hrát ty. Bylo to vlastně dost podobný, jak teďka z něj zmiňoval. Ten zásadní rozdíl tam asi nebude. Bohužel ta struktura té hry, té kampaně skoro člověka nutí se ptát, jako jestli je to vůbec potřeba, víš, že vlastně rozbít ten zážitek tím, jak je každá ta část izolovaná. A vlastně působí mnohem menší, než reálně je, přestože to třeba nabízí 9 hodin hratelnosti ve finále. Nicméně teda finální hodnocení Battlefield 5 si schválit na recenzi. Určitě. Separátní, tam bude multiplayer, single player, kompletní všechno, balík, co nabízí, všeho, co nabízí. Prostě, každý super, player. Všichni playeři. A teď je čas na další téma. Zřejmě tvý téma. Tak. Pojďme na to. Jak už jsme předesílali, teďka se dostane ke slovu Petr. A ten nám poví něco víc o tom, jak zvuk může být důležitý pro videohry, ale nejen pro nějaký prožitek, ale pro jejich fungování je úplně užitý. Základní báze v momentě, kdy máš nějaký těžký zrakový handicap, nějakou těžkou vadu zraku a buď vidíš velmi špatně, anebo dokonce nevidíš vůbec. A přesto chceš hrát hry. Což je zajímavý. Já když jsem se pročítal vlastně tím komentářem Zacha Qualose, což je vlastně audio director v Microsoft Studios. Je to člověk, který se stará o obecně audio design ve všech hrách, které právě zastupují Microsoft, což jsou teda exkluzivní tituly, tak ten zapisoval právě tu zkušenost, která je velmi speciální, protože současně vlastně Killer Instinct, což je rebootovaná bojovka, vznikala s tím vlastně jakoby v malíku od začátku. Že s tím počítali. Dělat samozřejmě audio design je náročný, spousta studií na to nebere takový ohled, ne protože by nechtěla, ale protože sehnat specialisty je dost těžký, nejenom specialisty, který ten zvuk vyrobí, který ho zpracují, implementují a podobně. A upřímně řečeno, spousta her nepotřebuje takhle komplikovaný audio design. Jo? Adventurní hry, příběhovky, kde prostě musíš mít dobrou hudbu a dobrý ozvučení, aby si byl nějak schopný se orientovat v tom prostoru, to je určitě potřeba. Zajímavý ale je při tom, že jako učinit hru jako je bojovka, nějakou libovolnou, hratelnou pro lidi, kteří vidí velmi špatně nebo vůbec, není takový bizár, jak by se mohlo zdát, protože když trošku sleduješ tu komunitu, tak fakt vidíš, že docela často prozvukují ty zprávy, která borec XY prostě porazil na nejtěžší obtížnost, prostě všechny boty, poslepu, prostě bez rukou, poslepu, bez použití nohama. Slavný Counter-Strikeový hráč, taky napůl v podstatě slepej, reálně byl u toho monitoru úplně takhle blízko, má prostě Global Elite, největší jako úroveň, fakt dobrý. Neuvěřitelný, tak to je asi kombinace odhodlanosti a ještě nějakého supportu té hry. To, co tady je, nějaký seznam jako věcí toho, co oni dělali pro to, aby to fungovalo pro ty slepý lidi. To přesně zajímá, je to jako krásný, co neudělat. Seznam toho, co vlastně mohli udělat. Samozřejmě zpracování něco takového, také specializovaného hru prostě pro nevědomí je extrémně těžký. Technicky připravit systém tak, aby ty si mohl s tím zvukem natolik hrát, že by to prostě fungovalo. Nicméně z začátku oni plánovali s tím, že samotný audio design bude prostě rozlehlej. Ale ta samotná debata a ten samotný rozhodnutí, že budou hru vyvíjet ještě dál pro slepý hráče nebo poloslepý, vlastně plynou z těch diskuzí od fanoušků. Tady člověk, který používá ten nick Sightless Combat, což byl právě slepý hráč, který měl zkušenosti s bojovkama a ten právě tehdy na nějakém veletrhu přistoupil právě k Zacharovi a začal mu vlastně dávat svůj feedback na to, jak se hry hrajou slepí. Že? A on vlastně jako
tady to byla taková jako první berlička toho, hele, pojďme to prostě udělat líp. Protože můžeme, máme na to nástroje, samozřejmě je to věc, která se pak používá napříč všema různýma hrama. Nicméně právě Killer Instinct byl jeden z těch prvních titulů, který to táhli takhle daleko v rámci Microsoftu. Současně ale je to prostě velký závazek, protože zrovna Killer Instinct byl hra, která běžela docela dlouho, protože má několik sezon, několik velkých updateů, nových se postav. Přesně. A teďka každý rozšiřování vlastně znamená zase remixování toho zvuku, že to není, že to jednou uděláš a pak to prostě funguje. Jo, a byla tady řada věcí, které museli prostě udělat sami znovu, zatímco ty tooly se prostě v čase rozvíjely a museli prostě spoustu věcí vyzkoušet sami, současně bez nějakého velkého supportu, protože neměli dedikovaného audioprogramátora, neměli vlastně velký tým, který by se o to staral. Je tady seznam věcí, které fungovaly, to, co se jim podařilo, to, co prostě zvládli udělat a z čeho měli si musíme radost. Je to určitě první, ta nejzásadnější věc, je, jak vlastně bylo k tomu zvuku přistupovat. Každý větší update, který vycházel, tak zahrnoval nějaký review toho všeho, nějaký velký remixování, který prostě si sedli k tomu celému celku a řekli si, jo, pojďme udělat tady to, aby to změnilo, prostě fungovalo to trošičku líp. A pak konec každý velký sezóny byl další velký remix, prostě vzít všechno, co tam je, všechny ty postavy a zkusit je prostě znovu přebalancovat tak zvukově, aby prostě dávali větší smysl. To bylo vlastně znamenalo určitým způsobem jako i potlačování nějakého svý původní vize, protože ty chceš mít prostě hru, která zní dobře, která je prostě masitá. Ale když zní dobře, je prostě přeplácená zvukama a člověk, který to hraje bez očí, tak vlastně nemusí vůbec dobře slyšet, protože tam je prostě spousta různých nepotřebných zvuků v daný moment, jakože prostě slyšíš vítr v pozadí, když to nepotřebuješ. Ty se prostě potřebuješ jako slepý hráč orientovat podle toho, co se děje na tom bojišti, ne co se děje kolem něj. Takže nechceš jako ty efekty, chceš jenom ty klíčové zvuky. Přesně tak. A samozřejmě definovat ty klíčové zvuky je těžký a namixovat ten zvuk tak, aby to znělo dobře, je ještě o to těžší. A samozřejmě postavy jsou podstatný, je podstatný pohyb postav na bojišti a jejich lokace. Stejně tak jsou podstatný třeba zvuky nějakého prostě stavu toho bojiště. Když prostě nějaký ten hlasatel řekne, hele, ultra combo, tak ty víš, že se něco stalo, i když to zrovna nevidíš. Jo, zkuste si třeba sami zavřít oči, když občas hrajete hry a představit si to, jak vlastně vypadá. Je to dost těžký. A když prostě musíte být hráč, který se musí řídit jenom zvukem, tak je to ultra náročný. A přesně na co byl vlastně hlavní cíle? Zvýraznit vlastně ten feedback skrz kroky, jaký dělají postavy prostě pohyby, na jakém materiálu chodí, aby si prostě mohl říct, hele, teďka jsem prostě na levý straně bojiště, protože tam nějaký kamení, dopady, výskoky. Takový ty nejzákladnější interakce mezi postavami, jako jsou hity. To byl ten první vlastně ten finální mix a definování těch priorit, toho, co vlastně bude hrát tu hlavní roli. Rozvržení zvuku, to jsou ty kanály, protože spousta hráčů, kteří jsou slepí, se podle výzkumu, podle dlouhého zkoušení soustředuje na kanály. Jo, když máš prostě multikanálový zvuk, který má prostě alespoň nějaký prostě levou stranu, pravou a střední, nebože pak ještě další surroundový zvuk, tak slepí hráči podvědomě prostě vnímají ten střed jako nějakou specifickou složku, která něco dává. A tady to bylo několik zásadních věcí. Tady právě ty kanály používají k tomu, aby ty si byl schopný jako hráč zjistit, kde se pohybuješ. Jo, takže když třeba tvoje postava byla zrovna na levé straně bojiště, tak tobě hrál ten silnější zvuk těch kroků z té levé strany, protože si věděl, že se prostě někde vlevo. To samý prodují hráče vpravo, zatímco ten střed byl využitý pro nějaké sdělení, právě pro prostě hlášky z betlu a podobně. Jo? Mm-hmm. Takže ty si prostě dokázal jasně pochopit, jenom podle toho, z jaký strany ten zvuk vlastně jde, kde se nacházíš a v jakém stavu zhruba seš. Jo? Což je docela jako šikovný řešení, který samozřejmě pak tady zmiňuje, že nejvíc oceníš, když máš prostě kvalitní zvukovou soustavu, nebo aspoň sluchátka, který ti dokážu prostě replikovat ten zvuk, který jde zleva a zprava. Mm-hmm. Jo? To bylo to vlastně ta nejzásadnější věc, to je takový pěkný příklad, když si třeba vybíráš postavu, tak a hraješ ve dvou lidech, tak hráč číslo 1 si vybírá postavu a ten zvuk jde zleva, hráč číslo 2 si vybírá postavu a ten zvuk toho vlastně projíždění gridu a potvrzení jde pak zprava. Jo, takže je to jako úplně jednoduchá myšlenka, která třeba nám přijde absolutně jako nepodstatná nebo nedůležitá. Nevšimneš si toho, ale když to pak vlastně hraješ a ještě máš ten zvuk posílený, což jako lidi často mývají, když nevidějí, tak tady to oceníš ještě o trošičku víc. Třetí položka, která je chválená, tak je vlastně úprava a možnosti nastavení toho zvuku. Mm-hmm. Podstatný bylo vlastně, aby si ten hráč mohl ten zvuk vyladit podle svých potřeb, co nejvíc to jde. Jo, aby si prostě mohl někdo vytáhnout, řekněme, potřebuji prostě slyšet postavy, budu chtít slyšet nabůstěný postavy, za něco potlačím prostě zvuky z okolí. Jo, je to prostě jedna z těch podstatných věcí, který každý třeba potřebuje jinak. Já si třeba vypínám ve hrách obecně takový ty efekty tlačítek a podobně, takový ty jako SFX, který nepotřebuješ prostě znát. Mm-hmm. Další věc je samozřejmě unikátní obsah, protože když budeš nějaký stejný zvuky opakovat na několika místech, tak toho člověka zmateš. Jo, když prostě nevidíš a jsi zvyklý na to, že nějaký zvuk vychází z konkrétního momentu a pak se objeví jinde, tak budeš akorát prostě úplně mimo mísu. Tak to je trošku problém zvlášť u té bojovky, protože zrovna Killer Instinct obsahuje hodně postav a ty přibývaly s časem. Takže každá postava měla údajně přes 1000 unikátních zvuků.
Jo, ať už je to zvuk výskoku, ať už je to nějaký hekání, nějaký prostě nevím, údery, plásání se po zemi a podobně. Tak každá z těch postav. Obrovský množství prostě samplů, to úplně nepředstavitelné. Nemocný a celý ten systém, který byl postavený vlastně zatím kvůli tady tomu specificky, je vlastně neuvěřitelně robustní a zpracovávání toho jenom třeba manuální nastavování věcí je prostě úplně katastrofální. Ale zase to vedlo k tomu, že opravdu každá z těch postav prostě byla jiná i zvukově. Jo? Takže lidi prostě absolutně dobře věděli, jakým způsobem prostě teďka můžu manipulovat s tou postavou. A cíl byl takový, jako taková ta obyčejná myšlenka zatím je, že když budeš v jiné místnosti, i jako normální hráč, aby si podle zvuku měl být schopný zjistit, co se v té hře děje a za jakou postavu dohraje. Což se myslím povedlo, já jsem třeba Killer Instinct nehrál osobně, ale poslouchal jsem nějaký souboje dneska jako zajímavosti a skutečně to tak opravdu je. Jo, samozřejmě těch zvuků je reálně, který vnímáš běžně míň, než by si dokázal zaregistrovat. Ale ten celkový dojem skutečně takhle funguje, že opravdu. A to když nemáš to cvičený ucho pořád. No přesně tak, to jsem ještě jen polohluchý blbec, který prostě jako slyší až na potřeba, že mě zavolá, jo. Takže to jsem ještě tady tam jako dost pomezený, jo, ale samozřejmě to jsou postavy samotný, pak je tady, že jo, ty hlášky během toho samotného zápasu, jo, když prostě se tam objeví ultra kombo, a ty prostě víš, že někdo z vás dal to ultra kombo. A zase prostě nevidíš to. A asi tušíš, že to byl ty, protože to prostě přichází zase z levé strany. Mm-hmm. Protože víš, že seš hráč číslo 1, kanál levej říká, hele, dal si ultra kombo, řekneš, jo. A samozřejmě tady to je jakoby celkově za součást toho designu. A pak je tam to samotné prioritizování, protože ty samozřejmě máš nespočet zvuků, který do toho všeho vstupují. Je to samotný hráč, pohyby, je to ambientní zvuky, je to hudba, která tam taky hraje pod tím. A bylo potřeba vytvořit nějaký systém, který dokáže tak to prioritizovat. Dneska existují nástroje a middleware, který už tady to dělají, je to právě že HDR audio, nebo obecně ten range, který ti dovolí to dělat automaticky. To znamená, že prostě se definuje nějaký threshold, přes který když ten zvuk přejde, tak se vlastně vynese na povrch, ty ostatní se na chviličku stišejí, aby to prostě samozřejmě hrálo. Ty nic neřešíš, ty si prostě definuješ nějaký hladiny a ten systém to pak řeší za tebe. Nicméně oni to v té době neměli. Jo, oni v té době museli tady to dělat sami. A vlastně jenom ta stavová mašina, která prostě, kde přecházejí ty jednotlivé věci, jak si můžou měnit a navazovat na sebe, tak má přes 112 různých kroků, jo, což vlastně jakoby řešit tu infrastrukturu šílenou musí být úplně neuvěřitelný. A právě zmiňoval, že bohužel, když tady to vznikalo, tak právě ten middleware od Audio Kinetic, což je vlastně WWISE, se myslím jmenuje, ten samotný audio engine, tak vyšel a bohužel už bylo pozdě na toho implementovat, protože by to bylo moc náročný. To je takže strávili strašně moc kolik času a peněz někdo musel do tohohle investovat, když by si řekl, prostě je tolik jiných složitých věcí, které tě při tom vývoji čekají a ty si sám na sebe upleteš bič a teď je vlastně otázka fakt, kolik lidí to ocení. Jasný, že to ocení ten koncový uživatel, na který ho míříš, jo, ale to není něco, co se pak píše v recenzích a hele, poslouchejte, tahle hra se dobře hraje i nevidomým. Přesně tak, to nikdo nezmíní. Běžný člověk to třeba ani jako vůbec nepozná žádný rozdíl. Jo. Ten systém, který vlastně musel vyvinout úplně v nějaký jako zkratce, je prostě takový, že když teďka někoho praštím, tak se přehraje prostě zvuk zásahu toho nepřítele. Na daný moment se prostě musí nějaký zvuky v pozadí stišit, aby ten člověk, který to hraje a nevidí, byl schopný rozeznat, že teďka někoho udeřil. To je prostě jakoby v obraze, co ten systém dělá. Ale dělá to současně vlastně v každém frameu, každou chvíli a neustále se musí ten systém někde přepínat a něco vypínat a stišovat a podobně. Takže je to dost šílená věc. A jenom to definovat všechny ty samotné věci, jak mají přecházet, z jakého stavu, jakého, je prostě absolutně pekelný. Jo, a samozřejmě, když se pak tam dozvěděli, že to samotné SDKčko, který vzniklo a řešili to automaticky, tak musel být jako zklamaný. Jo. Bohužel teda už bylo pozdě a to samotné vytržení z toho a záměr by byly dost kritický. Další věc jsou právě ty hlášky, to bych ještě jednou zmínil. Ty slouží k tomu, aby si zase vytvořil nějaký unikátní obsah. Jo, v tom smyslu, že ty prostě jak dobře fungují třeba hlasatele v MOBA hrách, že jo? Ty jste si mohli kupovat i prémiový takový hlasy, třeba, myslím, že Dota to dělala, že si mohli kupovat, LOLko taky myslím. Jo, že si prostě měl unikátní nějaký hlasatel, který hrál jenom tobě a ty jsi to měl prostě dobrý pocit a tady to má i ten funkční vliv na to, že ty prostě víš, co si ten daný moment udělal. Je to hrozně podstatný a přesně tak. A tady to funguje ještě ve spojení s tou dynamickou hudbou. To vlastně určuje kompletně to tempo té hry, protože ta samotná dynamická hudba vlastně určuje to, v jakém stavu ten samotný celý zápas je, nejenom ty postavy, jo, ale typicky. Je tady nějaká posloupnost, začíná battle, je tady charakter intro 1, kde se ta postava představí. Klasicky to známe z Tekkena ve starých bojovkách. Pak přijde, že zahájí zápasu, fight nebo něco takového, pak začne hrát hudba. A tam má samozřejmě několik stavů v tom smyslu, že když se normálně mlátíte, spolu nějak tam házíte po zemi, tak hraje normální hudba. Když další dobu nic neděláte, tak se trošku stlumí, zpomalí, aby si dal najevo, že se prostě nic neděje. Taková ta jako nudná, boring hudba. Pak přidal někdo, kdo dá prostě nějaký silný kombo, tak to začne zrychlovat. A ty prostě víš, že se něco děje, že to hraje rychleji, že to prostě jako pulzující.
A pak tady jsou ještě věci, jako je combo breaker, kdy prostě někoho opravdu přerušíš dlouhý kombo, tak ta hra zase na to za nějak zareaguje a ty prostě jasně vidíš, jak by ten obraz hry máš před sebou, ale zvukově. Vidíš, že to dokážeš to prostě představit. Když si bojovky zahrajete, tak to funguje velmi podobně. To prostě uslyšíte, to není úplně nová věc. Tohle je zajímavé, že to je aspoň něco, co si každý z nás může jako vyzkoušet, jasně. I když to samozřejmě jako není to též, ale že si to můžeš zkusit aspoň představit a takový ty kavárně pod mě a tak dále. To by možná byla pro spoustu z nás zajímavá zkušenost, prostě pokusit se zapnout si jenom nějakou hru. Jo, přesně tak. Jo. Takže ty vlastně by si byl schopný být, vlastně odposlechnout tu hru a tak nějak tušit, co se děje. Jo. Samozřejmě je to kombinace všech těch kanálů. Dneska jsme zmiňovali, že se hodně používají i ty i kanály, které už jako dokážu simulovat i třeba vejšku. Že už to nejsou jenom kanály po stranách, ale cítíš, že někdo třeba střílí nad tebou. A to je prostě podstatná věc, kterou jako právě už neměli možnost vyzkoušet, u bojovky to asi nedá úplně smysl, ale je to jedna z těch věcí, která dneska hraje ohromný prim. Co nefungovalo, to už jsou ty druhé části. Samozřejmě je to čas, peníze a zdroje, protože vyvinout takový systém v tom všem, co se vlastně odehrává, jak jsi zmiňoval, že prostě děláš obří hru a nemáš tady celý dva roky na to, aby jsi dělal audio systém, tak bylo prostě strašně těžký. Ale přesto ten systém vlastně fungoval docela dobře. Jo? Na to, že to vlastně dělali poprvé v tady tom rozsahu, tak to vlastně zafungovalo. Samozřejmě pak se na to namíchá spousta práce, který musí dělat ještě současně s tím, jako audio člověk, že jak může dělat vlastně trailery, různý pro materiály a podobně. Takže to není jenom o tom, že máš teďka čas na to se zaměřovat na nějakou specialitku, kterou bohužel ocení opravdu minimální procento lidí. Což je takový jako hezký gimmick, který pak se používá hodně jako pro materiál. Že? My máme hru, která prostě je, já nevím, blind friendly, že prostě může to hrát každý, kdo nevidí. Ale reálný bohužel využití tam úplně není. Navigace v menu, samozřejmě, když jsi slepý, aby se směl orientovat i podle zvuků v menu. A právě teďka už samotný Microsoft nebo ten Xbox Platform tým, který řeší takový ty sdílené technologie, aby vlastně hry používal mezi sebou, tak už mají vysloveně i SDKčku upravený na to, aby dokázal přečítat vlastně názvy těch jednotlivých komponent. Takže když prostě jedeš menu, tak ten systém, když se zapne, tak je schopný ti přijít, kde seš. Options. Což je ale opravdu nějaká disabled gamer funkce, prostě není to něco, že to musíš jako nějak efektově nahrávat. Tak, protože něco takového známe, že já nevím, třeba Crash to měl, že když vybíráš v té trilogii ten titul, takže ti to ten hlas říká prostě Crash Bandicoot 2, ano, prostě, ano. Ale tohle je tak něco, to by, co... Tak to by šlo vyřešit sám, jestli to prostě sám uděláš, ale řekněme, že Microsoft už myslí na tady to, že už je to opravdu jako centrální tool, který můžeš používat. Ten bohužel v té době neměli a sám teda jako tady zakuznal, že kdyby ho měl, to ještě trošku pomůže. To je ještě další jako vrstva a krok navíc k těm hráčům, který bohužel nevidějí. Zmiňoval jsem HDR audio, který za tebe řeší celý ten moc systém, který oni psali sami. A s ním už se vlastně dneska dá dělat víceméně všechno podstatný. Jo, když si prostě člověk definuje nějaký hlasitosti, tak už nemusíš všechno mixovat sám, jak blázen, ale prostě ten systém se nějak nadefinuje a už to dělá všechno krásně v průběhu. Je to docela drahý, ale to je bohužel daň za to, že to nemusí řešit pak sám a že už to prostě nemusíš opravovat a udržovat prostě celou tu šílenou dobu. Jo, pak tady ještě zmiňuje dál, jak se třeba posunout dál směrem k lidem, kteří jsou postižený zrakově, že to je prostě běh na dlouhou trať. Co jako vylepšit, jo. Co jako vylepšit, to jsou prostě další věci, tak je testování her s nevidomýma. Jo, je to prostě... skutečně to lidi, kteří, A říkáš, že to je, já to úplně chápu, že to má využití pro lidi, kteří dělají normálně hry, které jsou právě optimalizované. Prostě nechat si zahrát hru někoho, kdo vysloveně nevidí, tak ti bude schopný dát feedback, který normálně ty nevidíš. Získáš. Tak. Jo, že prostě ty opravdu, nevidíš, i když vidíš. Že tak. Prostě ty hry děláš tak dlouho, že prostě reálně nemáš to tušení, nevíš, co se děje, nevíš, co je špatně. A samozřejmě člověk, který neví, tak je schopný, že nějakým způsobem poskytnout ten feedback zvukový, že mu tady to nestačí a nefunguje. Protože i v běžných hrách ty sám chceš prostě dobrý ozvučení. Prostě sám máš ten dobrý pocit, že vystřelíš ze zbraně, ono to fakt zní dobře, když jsi v autě, který dobře zní. A dokážeš podle toho zvuku sám i v těch hrách určovat, že je něco špatně. Jo, a tady je to víceméně to samý. Finální mix zmiňuje takovou tu část, jako nebyla mi žádná pícha v tom, že já jsem tady ten zvuk tam chtěl, tak tam prostě bude. A že méně někdy více. Že prostě čím víc zvuků, tím větší bordel, tím náročnější to může být pro slepýho člověka vlastně ve finále zaregistrovat. To podstatný, že já jsem prostě ten člověk, který dostal ránu, ale protože přesto hraje nějaký hudební track, šílený kytary, tak já jsem ho neslyšel. Jo, takže to je další věc. Unikátní audio design, jasně, bohužel ne každý má opravdu ty koule a ty peníze na to mít opravdu unikátní hudbu. Ať už jde o tracky, ať už o SFX, nebo nějaký obecný koncept té hry. Nastavitelnost, je to přesně o tom, kolik možností těm lidem dáš, jak si tu hru můžou upravit. Jeden z těch věcí je prostě mít to by default zapnutý, tady ty věci. Protože se to hodí všem, nejenom nutně lidem, kteří nevidějí, ale nějaký balans toho všeho je prostě navíc dobrý pro nás pro všechny. Samozřejmě s tou možností tady ty věci dál vypínat a dál ladit. Směrový zvuk, jak jsem zmiňoval, kanálu prostě přibývá, audio sestav taky, že za chvíli skončíme u 26.1 formátu a podobně.
A pak práce přesně s těma odrazama, s těma překážkama, okluzama a podobně, což známe z her, kdy seš v baráku, střílíš a venku někdo vystřelí a to slyšíš, že je utlumeně, tak jako to asi odpovídalo, že to je věc, která teda je nejenom cool, která prostě zní dobře, ale která je právě pro slepý lidi specificky ještě extrémně použitelná, protože vědí, že se něco děje někde jinde a oni se nemusí až tak moc bát. Řeknu ti, že to téma, tím nemyslím, že ho musíš uzavřít, je prostě mega zajímavý. Jako opět prostě exceluješ ve výběru toho, prostě, co jsi chtěl probrat, je to prostě super. Přesně asi proto se mi tohleto povídání tak líbí, nebo obecně jakoby to, co tady ve Vidcastu probíráme. A myslím, že to i spoustu diváků teďka nutí přemýšlet o tom, že možná nevědomých hráčů nebo hráčů, který mají nějaký zrakový handicap, je mnohem víc, než si připouštíme, nebo než jsme si mysleli, než si uvědomujeme. Je fakt, že když prostě ty vlezeš do nastavení grafiky třeba na konzolí, tak v posledních letech si zvyklej vídat věci právě jako přesně. Tyhle ty, když přesně nevidíš a že si máš možnost vidět, vyladit, já nevím, právě hry od DICE to třeba mývají, jaký handicap máš stran toho, co nevidíš, jakou barvu, a nevěnujeme tomu pochopitelně větší pozornost v případě, že se nás to netýká. A lidi, kteří vidí špatně nebo kteří nevidí vůbec, a my se tady o tom bavíme i v souvislosti s takovou banalitou, jako je velikost titulku, a tohle je samozřejmě něco mnohem vážnějšího, těch je prostě spousta a oni chtějí taky hrát. A já si vzpomínám, že párkrát jsem se vždycky jako už v minulosti zatoulal na weby, jako je, myslím, já nevím, Able Gamer nebo Disable Gamer, který se právě věnuje jako hraní videoher z pozice někoho, kdo má nějaký handicap. Nejen zrakovej, ale prostě hraje s jednou rukou, nebo nemůže pořádně ovládat prsty, nebo hraje dokonce nohama, a souvisí to samozřejmě s výrobou speciálních periferií a testovají se tam právě hry z těchto jako pohledů, co je vhodný. Zrovna Microsoft, že uvedl ten ovládač, který je specializovaný. Další věc pro to, přesně. A vždycky to bylo podobně zajímavé jako to, co si nám vyprávěl. A z toho důvodu si to vlastně i říkám, že bych chtěl jako vyzvat naše diváky, jestli náhodou mezi našima divákama nebo posluchačima je kdokoliv, kdo má jakýkoliv nějaký jako fyzický handicap, který ho nějakým způsobem omezuje ve hraní a on musí to obcházet a překonávat ten handicap, tak ať nám to napíše, že by nás to strašně zajímalo. Určitě. Podělte se o své zkušenosti, nebo jestli znáte z někoho ze svého okolí, jestli znáte třeba případy lidí, kteří jsou nevědomí a chtějí hrát, protože já vím, že do těch mainstreamových verí to problém, když se stane fakt něco výjimečného, typu přesně týpek porazí někoho na turnaji úplně slepej, je nejlepší, nebo se objeví nějaká hra, která s tím pohrává si s tou myšlenkou třeba, jako, že vím, může hrát nevidomej, vím, že to v minulosti bylo nějaký prostě taky 3D střílečky, nebo, ale chtěl bych to slyšet i jako přímo z první osoby a přímo od někoho, koho se to týká a jak, co to pro něj znamená, jaký hry může hrát, jaký hrát nemůže a jak hraje ty hry vůbec. Proč se to nerozšiřuje víc, je prostě jenom ten důvod, že je těžký to na zpracování, ne spousta studií s tím má zkušenosti. Ale třeba se časem najde početná skupina lidí, kteří to budou vyžadovat a kteří budou normálně platnou nějakou množinou toho, když se bych rozhodovat o tom, jak to dělat a pro koho dělat. Takže snad jo, je to pěkný, je to pěkná ukázka toho, co se dá udělat, ale ještě jsme daleko od toho, to bude nějaká součást toho mainstreamového vývoje, bohužel. Nicméně, co nebude součást mainstreamu vývoje, je teďka další povídání Jirkova, na který přejdeme za přesně asi kolik, 5 vteřin? Je to 5 vteřin. Naposledy jsem povídal o tom, jak hráči na základě her trolej vlastně svoje ostatní lidský kolegy v životě. Teďka trošku otočíme naopak. Teďka se budeme povídat o tom, vlastně, jak se hráči pokoušejí dělat věci trošku jinak přímo ve hrách. Nebo jak se snaží ovlivňovat hry jako takový. Jirko, ty už jsi zmínil, máš nějaký 3 příběhy. Jasně. Vezměme jeden po druhém podle nějaký důležitosti. OK, můžeme začít například tím Battlefieldem, který je trošku kontroverzní, trochu výbušný, aspoň tím navážeme na to, o čem povídal Zdeněk tady na začátku, aspoň tím, že se to týká té stejné hry. V případě toho Battlefieldu se stala taková docela zajímavá věc, která těsně předcházela tomu samotnému vydání, je to teďka záležitost posledních dní. Já si tady půjčím nápovědu, abych řekl správně to jméno toho člověka, kterýho se to týká, protože ty jména jednotlivý nemám v hlavě. David Sirland je producentem Battlefieldu 5 a tenhle ten člověk se účastnil ve Stockholmu launch eventu Battlefieldu 5. A na tom launch eventu byl dotázaný, tak jako na mnoho jiných otázek, a celkem pochopitelnou otázku dostal. Sice, jestli dají spočítat s tím, že by se objevila v Battlefieldu 5 jako další strana, jestli by se tam objevili Rusové, respektive Sovětský svaz. A to se celkem nabízí pochopitelně, protože to byla jako zásadní prostě síla, že jo, během druhé světové války a nelze ten její nějaký jako vliv na výsledek, a na ten výsledek jasný. Nějak marginalizovat jenom kvůli třeba nevím, politickým názorům a tak dál.
určitě. Do průběhu toho, do té války zásadně vstoupili. A samozřejmě v případě Battlefieldu 5 je to o to zajímavější otázka, aspoň podle mě, protože na tom aktuálním dílu je znát, že podobně jako Call of Duty, oni zase začínají tak jakoby od začátku, jestli mi rozumíte, že zase začínají těma evropskýma bojištěma, je tam sice ta severní Afrika, ale ta konec konců byla i v tom Battlefieldu 1942, a že než se zase podíváme, já nevím, na ten Dálnej východ a do Japonska, na tyhle ty další bojiště Pacifiku druhé světové války, tak je před nima určitá cesta. My teďka ten aktuální Battlefield prostě mapuje ten konflikt jenom v nějakým omezeném rozsahu, dejme tomu. A bylo zřejmé, že se zaměří jenom na nějaký strany. Mm-hmm. A tou jednou stranou jsou teda pochopitelně ty Němci, co by jako nacisti zosobnění nějaký třetí říše. Zase nechci tady sklouznout k tomu zjednodušení, co Němec, to nacista, ale prostě ty tam zosobňují to zlo. A na druhé straně tady máš spojence, který reprezentují právě jednotky Francie, Británie, dejme tomu Spojených států. Ta otázka padla na úrodnou půdu, ale odpověď na ní nebyla taková, jakou hráči a zejména ruský fanoušky očekávali. Protože ten producent se vyjádřil jako velice nešťastně a nemyslím tím nutně, že to myslel špatně, posléze zase celý ta věc jako vysvětlila a jenom to dokázalo, jak vlastně je obtížný se v takovýchhle věcech dneska orientovat a jak v podstatě cokoliv řekneš v takovýhle jako napnutý době může se obrátit proti tobě. A je obtížný teďka určit, jestli on řekl něco opravdu špatně a pak se jenom vymlouval, anebo jestli to myslel dobře a byl špatně pochopený. Protože on na tuhletu otázku, zase tam objeví Sověti, řekl, že se samozřejmě objeví nějaká technika, možná zbraně, ale že se zapojením Sovětů je problém jako strany, nebo jako nějaký frakce v rámci té hry, protože Sověti podle něj minimálně jednou změnili stranu v průběhu druhé světové války. Čímž nepřímo naznačil, aspoň samozřejmě hráči v Rusku si to tak začali prostě vykládat, že tím myslí, že snad jako Sovětský svaz byl někdy součástí osy. Jasně. A pochopitelně, a zase já se nechci nikoho dotknout, ona ta úvaha tímhletím směrem, i když na to reagovali ruský hráči podráždění nebo fanoušci, nebyla úplně nesmyslná stran toho, že na začátku té druhé světové války skrz pakt prostě Molotov-Ribbentrop se nedá úplně jednoznačně říct, že by Sovětský svaz stál na té správné straně a s Německem měli prostě pakt o neútočení, rozdělili si prostě vliv nad Polskem, jo, který pěkně jako rozkouskovali, a rozhodně to jako nevypadalo, že by se spolu Hitler a Stalin pustili do křížku, až prostě v rámci těch dalších let a v průběhu okolností. No ale DICE z tohohle toho vycouvali. Jo, že se dost zalekli týhletý kontroverze a bylo vtipný, jak se to pokusili celý obrátit, tak jak to dneska bejvá. A i když už tu pravdu se nedovíme úplně přesně, protože nemůžeme nikomu vidět do svědomí, tak na základě prostě obrovského ohlasu, který to mělo na ruských sociálních sítích, respektive sociálních sítích, na který se ruský hráči objevujou, tenhle ten producent se prostě musel omluvit a že byl jako špatně pochopený a že to vlastně celou dobu myslel tak, že by bylo jednak dehonestující, aby ty Rusy tam reprezentovali jenom nějaký zbraně a nějaká technika, ale že by i bylo pro ně nedůstojný, aby se prostě řeklo, OK, teďka bojuješ za Allies nebo nějaký Allied Forces a seš prostě Rus, seš Sovět. Protože on to podle svých pozdějších slov myslel tak, že ve skutečnosti ten Sovětský svaz byl natolik výraznou hybnou silou, že jí nejde hodit do jednoho pytle právě s těma zeměma, který jsem zmiňoval na začátku, jako je Francie, Británie a Spojené státy. I když upřímně řečeno, ty výroky jsou podle mě jako v přímém kontrastu jsou k sobě, takže i když jako chápu, proč se z toho pak snažili vykroutit, nebo rozumím třeba tomu, že to nemusel myslet tak zle, tak si nemyslím, že tohleto pozdější vysvětlení úplně jako odůvodňuje nebo nás nechává jako nahlídnout do toho, proč mluvil o tom, že minimálně jednou jste změnili stranu. Ale je to vtipný, když sleduješ, jak ty hráči pečlivě prostě sledují každou takovouhle věc. A v případě, že řekneš něco fakt nešťastného, tak té hře musíš ublížit a té firmě prostě nezbyde, než si posypat vypal na hlavu nebo nějakýmu jednotlivci a snažit se to jako napravit, protože tady třeba ten jako vliv těch fanoušků a ta jejich zlost by třeba na prodeje v tom daném regionu mohla mít jako velký vliv, protože samozřejmě oni už můžou dost těžce níst tu skutečnost, že třeba teď v té hře nejsou, že v ní nevystupují a už to v této napjaté atmosféře, která jako v momentálním světě panuje, je třeba vnímáno někým jako třeba nějaký záměr, jako už takový jako umenšování právě těch Sovětů. Je to tak. No,
jako k tomu asi nedám nějaký jiný další komentář, než prostě, že se zanořili do kýble s hnojem a bohužel z něho museli nějak vycouvat. A to těžce se zněl ze zpátky. Ono s tankem se prostě couvá, ne, asi se couvá dobře s tankem, já nevím. Jo. Možná, a přijde možná, nějaká jo, oprava. Jo, jasně, to bylo jako takový jako sranda přirovnání. Jirko, druhý příběh. Druhý příběh se tady, jak jsem říkal, týká Falloutu 76 a toho, která vlastně Bethesda možná v některých ohledech dobře odhadla chování hráčů, nebo ho možná ani nepředvídala, ale minimálně ty první dny údajně na některých těch konkrétních situacích mají ilustrovat, že Fallout 76 může být, i když se v nějakých ohledech právě z povahy toho, že to je onlineová záležitost, slyší od těch singlovej, takže se tam dějou věci, které ti mají suplovat ty prvky, které v té onlineové části chybí. No a teďka konkrétně se budeme bavit o tom, a ty už to tady probíral po těch dojmech z Bety, že v té hře chybí NPCčka. Jo. Že prostě hráči si tam mají vystačit sami. No a zřejmě se spoustě hráčům i tohle zdálo jako poměrně zásadní problém. A některý fanoušci, který jsou prostě očividně dobrosrdeční a z nějakého důvodu prostě rádi dělají dobrý skutky, tak se rozhodli NPCčka v té hře nahradit. A to mě teda jako, musím říct, dost překvapilo, protože to ukazuje na to, že se někdy může dít pravý opak. A zatímco my jsme celý ty měsíce vlastně řešili hlavně to, jak se tam ty lidi budou vzájemně trolovat, budou si ničit ty pevnosti a budou po sobě házet atomovky a jak se musí nastavit prostě všechny možné postihy, tak oni jsou na sebe hodní. A je to právě několik lidí. Já tady mám samozřejmě poznámky, takže bych mohl teďka jména těch lidí přečíst, že se to hráč třeba, který se říká Many Eternal Nerd a potom některý další, který následovali jeho příkladu, ale nemusím úplně asi zabíhat do konkrétních podrobností. Měli postavu, kterou si přenesli z té bety a měli už ji na slušný úrovni. Protože s tou postavou můžeš pokračovat, s tím se mimochodem nese a pojí taky dobrý nešvar na druhé straně. A sice, že když by si chtěl otevřít achievementy, odemknout, tak nemůžeš s touhle postavou musí začít znova, ačkoliv spousta jiných her tohle měla vyřešený, když byl někde takhle progres, že se ti to zpětně odemklo, nebo třeba live arcade hry, které ti nedají achievementy, dokud tu hru nekoupíš, ale budíš. No a tyhle ty lidi dělají jednoduše to, že po vzoru asi tohohle toho prvního člověka, který na to přišel, čekají na místech, kde ty hráči vychází z toho voltu, jestli to říkám správně, a dobrý, nabízí pomocnou ruku. Hello. Vystaví tam pevnosti, nějaký ty settlementy a osídlení, kde si můžeš doplnit vyčištěnou vodu, je tam ohniště, můžeš tam ovařit jídlo, doplnit zásoby, munici, oni to rozdávají zdarma. Samozřejmě to nejmenší je, že naposkytují jako nápovědu těm lidem, a že s nima komunikujou. A i když už se teďka na internetu samozřejmě objevují případy lidí, jako tady mě někdo vytrolil, nebo tady se někdo baví prostě tím, že se jenom chová divně, typu postava, která je nahá bez šatu, prostě následuje jiný hráče. Jen tak. Není to chyba, není to AIčko, je to prostě, že jako někdo má srandu z toho, že tě prostě jako otravuje, on ti vlastně nic ani nedělá, jenom tě prostě sleduje a prudí tě tak asi, jako by tě prudil nahý chlap ve skutečnosti nebo nahý chlap ve spodním prádle, který chodí všude tam, kam ty chodíš a ty mu říkáš ty dojí zlu, já chci prostě hrát tu hru, já chci Fallout, já chci prostě další Fallout a nechci být ani jako, že to je multiplayer a ty mi tady prostě jako chodíš okolo. Ale on se to přímo nabízí, ale protože ta hra opravdu je zábavná v tom smyslu, že si stavíš ten vlastní settlement. A když se jako pimpíš a pusně si budeš baráčky a budeš si všechny ty nástroje, tak si čistíš vodu a tak, takže se představit, že se najdou lidi, kteří ten čas stráví takhle. Že to opravdu může být ono. Bohužel to je tak jedna z, jako z mála věcí, které v té hře reálně můžu dlouhodobě dělat a nacházet v nich tu zábavu. Jo? Protože já jsem třeba včera narazil na dva lidi, když jsem to hrál někde večer, který byli taky polonahý, jenom ve spodním prádle a skákali ve vodě někde vedle sebe takhle, asi jako ve skupince dvou. Bez nějakého většího účelu. Bylo to v té hře. To jsem jedině běžně, ale tady to se dělal v té hře. A jako, taky lidi prostě jsou. No. Jako já, není to úplně můj styl hraní, ale očividně tady takový jako samaritánství, který se dneska už nevidí moc. Jo. Jaký to má mít dopad na reálnou hru, nemyslím si, tady to hodně asi patrný v těch začátečnických oblastech, když se prostě rozlišeš dál, tak tomu už to asi tak snadný nebude. Ale je to překvapivé, to je jedna z těch jako málo dobrých aktivit ve hrách, kterých tolik nevidíš. No, mě to trochu připomnělo to, co se dělo ve hrách jako třeba Ultima Online, když jsem jí hrál někdy kolem roku 2000 a to tehdy nebyla jakoby čerstvá záležitost, ale už to bylo takový, jako, že už to mělo i ten legendární statut. A přesně tam, nedokážu říct, nakolik je to deska zvykem, myslím, že to trochu zmizelo, ale tam byla fungovala ještě taková ta sounáležitost těch hráčů, že když přišel někdo novej, tak už tam prostě u vchodu čekalo pět lidí, kteří se s tebou chtěli o něco podělit, chtěli ti něco říct, chtěli ti poradit a v podstatě jako aniž by za to něco měli, nebo to po nich někdo chtěl, tak byli rádi, že
můžou někomu novému ten svět představit a pomoct jim do ní naskočit. Něco jako když, já nevím, hrál si nějakou sběratelskou karetní hru, tak tam si pamatuju, že vždycky fungovalo, že když se do ní zapojil nový hráč, tak dostal pár plac zdarma a vše, od všech ty odložený karty, které nepotřebují, které pro něj jsou úplně nejvíc raritní, ale ty jsi jich měl už 20 toho stejného typu, takže ti byli k ničemu. Tohle já jsem teda docela proklínal, teďka vlastně to se mi stalo ve Final Fantasy. Já jsem si to vzpomněl, že jsi to říkal. Nějaký ten jako Čech, který prostě je v té komunitě. Jo, je prostě borec, všechny postaveny na nejvyšší úrovni a jo, takže prostě potřebuješ tady odemknout ty lítající prostě jako tvoje lítáky, že jo, prostě tady jako, kterýma se můžeš přesouvat, tak musíš jako tady oběhnout celou tu mapu, to nemusí obíhat, sedí na mýho lítáka, jak tam obvezu po celý ty mapy, tak já tam prostě lítal nad mapou, prostě koukal jsem dolů, že jo, tam jsem měl být někde až za nějakých 15 úrovní, všechno mi dál, že jo, já jsem byl nezničitelný, neporazitelný, ty a já říkal, ale ty já se nechci. To nebaví. Největší hegemon na levelu 1, když všechno má, to písem těch prachám obložený tím diamantovým. Takový divný, ale jako chápu, že prostě tohle může docela v tom Falloutu fungovat. No, ale já teda četl, že zase jsou lidi, kteří si to strašně užívají, že jsou tam úplně sami a že tam nikdo není a že prostě to je ta pravá apokalypsa a takhle by to mělo být, ale v zásadě pak jako mizí obsah z té hry. Ta je hodně prázdná, když je taky dávaná skrz, nebo ten obsah je dávaný skrz ty NPCčka. No, to je pravda. No. A ty máš teda jako i třetí. Jasně, ale ten, okay. ten je relativně jednoduchý už a je spíš takovým nápadem, kterak konkrétně tady český hráči by rádi přispěli k nějaký hře, aby byla lepší, minimálně z jejich perspektivy, protože se na webu Change.org objevila petice, jejímž cílem je přimět vývář z Blizzardu, vydavatele ze společnosti Activision Blizzard a potažmo českýho distributora budoucí této hry a tuto společnost tady zastavuje firma ABC Data, aby do té Reforge edice, toho vylepšeného Warcraftu trojky, přibyl a byl zohledněný ten proslulej český dubbing, který samozřejmě se proslavil hláškama jako zase práce a bude se bušit a tak dál. Já bych asi neřekl, že ten dubbing byl tak skvělý, jakože prostě získal ten status právě díky tomu, jak byl i svým způsobem zvláštní a lidem se to tak strašně zafixovalo. A já vím, že když jsme se o tom bavili, že vůbec tato vylepšená verze přijde, že to byla jedna z prvních věcí, které jsme v té souvislosti v tom novinkovém souhrnu zmiňovali, že si to určitě jako hned českým hráčům přijde na mysl, že to pro ně nebude jako plnohodnotný to retro a ty vzpomínky, když tam ten český dubbing nebude. To je pravda. To je pravda. Tomuhle já bych akorát dodal věc, kterou jsem nenačerpal já sám od sebe. Můžu jmenovat facebookový účet, anonymní účet, ale anonymní účet. Nářek Jericha. Což je prostě chlápek, který jako komentuje tady prostě dění na jako české herní scéně a vůbec jako obecně hry, má rád Forzu a takové věci. A právě zmiňoval tohle, všiml si toho, že se něco takového děje, takže říkám, nejsou to moje informace, to říkám zcela bez obalu, ale on vlastně celkem trefně podotkl, že teď se český hráči peticí snaží dostat dubbing do nějaké hry, kde Blizzardu je to úplně jedno, jo, nebo možná jim to jedno není, ale prostě i ten původní, jako to nebyla jejich práce. Takže teďka se snaží vlastně zaútočit. To tady vzniklo v režii Cenegy. Ano, přesně tak, to je teďka důležitý pro ten příběh. Takže teďka fanoušci dávají petici, což je jako zásluhodný, ale prostě jako nevím, jestli to povede, protože se snaží přemluvit ABC Data, aby jako ze Cenegy nebo od někoho, kdo asi jako vlastní nebo měl práva na ten dubbing, z ní získali ten dubbing a injektovali to do hry, která prostě je vyvíjená Blizzardem a distribuovaná nebo vydávaná Activisionem. A to je prostě jako přes ruku tak moc, že si nemyslím, že by to mohlo vyjít, s tím jako souhlasím. Tou oficiální cestou. Tou oficiální cestou. Ale na druhou stranu, právě na tomhle tom účtu, na té facebookové stránce, se vlastně objevil i takový jako návod, že pokud platí to, co Blizzard řekl, a to, že chce podporovat třeba modifikace, které k té hře vycházely, jako pro tu původní verzi, tak je dost pravděpodobný, že asi zachovají nějakou adresářovou strukturu, je dost pravděpodobný, že vlastně jádro té hry zůstane shodný. A pokud to tak bude, tak na té facebookové stránce nářek Jericha, já říkám, že jsem to neuvěřoval, tak tam padlo, že všechen ten dubbing jsou údajně WAVy, to znamená jakoby krátký audio formáty, který jako by v ideálním případě, pokud bude zachovaná adresářová struktura a fungování té hry uvnitř, mělo jít jako de facto označit, vložit třeba místo nějaký jiný jazykový verze, tu zvolit a mělo by to fungovat. Jo, takže vlastně tady jako chceme peticí iniciovat něco, co možná třeba vůbec nebude potřeba, ale hlavně, co pravděpodobně ani nepůjde. Jo,
A to je vlastně jako něco, co mi vlastně přijde, že je jako škoda. Tak ty petice mají často samozřejmě úkol hlavně upozornit třeba na ten problém a ne nutně třeba vždycky musíš věřit tomu, že tě vyslyší přímo ty vývojáři, ale že to ukáže, že po té věci je nějaká poptávka a že to třeba mobilizuje nejdřív někoho uprostřed toho článku a pak se to díky tomu dostane vejš a začne se o tom z nějakého důvodu mluvit. Konec konců, kdyby se o tom třeba nemluvilo, tak jsme se o tom nemuseli dozvědět ani my, o tom, že ta petice existuje. Ale mě to připomnělo jiný případ a tím bych vlastně to povídání uzavřel, a sice případ toho Crackdownu nedávno zmiňovaný, u kterého já vždycky řeknu, no ale ta digitální verze nemá ten dubbing, že jsem vlastně jako ne součástí tohohle problému, ale že vlastně těm lidem naprosto rozumím, protože ten dubbing toho původního Crackdownu byl prostě jako... Jo, byl asi, prostě legendární. Jo, byl prostě legendární, ale ne legendární pro svý jako nespochybnitelný kvality, ať už překladu nebo prostě přímo toho dubbingu, prostě, to který dělá snad prostě, jako jeden člověk. A taky, ale já to nejsem chlapi v té angličtině schopen nebo ochoten hrát. Ne, že by to bylo špatný nebo horší, ale já prostě chci slyšet ty hlášky, které pro mě opravdu tu hru už i v těch vzpomínkách posunou o úroveň výš. Já si to prostě pamatuju, jak to jako šlapalo díky těm hláškám. A je to jako když máš nadabovaný oblíbený film, a je to často případ překladů z 90. let nebo i pozdější, kdy ty si pamatuješ ten dubbing, a já často říkám Kristině, podívej se, tenhle dubbing je prostě špatně přeložený, tam milion špatně přeložených věcí, protože ty lidi nedbali třeba na terminologii nebo něco nepochopili, zahali nějaký hlášky nepochopili, Kufřik. Ale ty jsi to tak zafixoval, že i když se pak objeví ten nový dubbing, a v tom dokonce třeba vystupuje i oblíbený dubber, nebo lepší dubber, nebo ten, který se častě tu postavu dubuje. Ale často i třeba stejný, akorát je to prostě nový dubbing se stejný. Tak ty prostě si už na to nemůžeš zvyknout, přesně. Protože jsi na to tak navyklý. A často u toho dubbingu do toho ještě vstupuje to, že ty dubbingy někdy ty starší byly poctivější. Že sice ta jako ten překlad nebo to, v tom byly chyby, ale zase ten způsob toho nahrání a to zahrání bylo typicky, mnohem zajímavější. Typicky třeba ta smrtelnostná past, že jo? Jako tam myslím, má dva dubbingy různý a ten původní se strojní puškou je prostě nejlepší. No, proto já tak miluji dubbing forum, protože těch dubbingů je často, ty si třeba říkáš, že to jsou minimálně dva nebo tři filmů, a najednou zjistíš, že třeba čtvrtý, pátý a v kině byl nějaký, který už se do té doby nepodařilo najít a dubbing forum je na to úplně nejlepší stránka a strašně to mám rád. A právě ten Crackdown to je vždycky případ hry, na kterou já si takhle vzpomenu a je to ještě o to vtipnější a za tuhle historku neručím, ale slyšel jsem několikrát od různých lidí, kteří možná si ji řekli vzájemně, proto se toto, že ještě ten dubbing toho Crackdownu údajně vzniknul omylem, že se tehdy, když se rozhodovalo, co se přeloží pro tu první várku těch her na Xbox 360 těch launchových exkluzivy, tak se někdo překouk nebo umáčk v tabulce a nechalo se přeložit právě tohle, což už z tehdejšího pohledu nedávalo moc velký smysl. Ne, protože by to nebyla špatná hra, ale protože prostě Viva Piňata, OK, asi mířili i na děti, to si nějak vysvětlíš, ale tohle byl jako tehdy fakt zvláštní rozhodnutí. Překlad, lokalizace jako titulky, OK, ale dubbing, to už je ale nevím, jestli je to pravda, prostě slyšel jsem to, ale neučím za to. No nic, zambouny jsou na scéně, takže my se rychle přesuneme do části s rozhovorem a pak už vlastně... Závěr se zambouny v pozadí. Pojďme na rozhovor, ať nepředbíhám. Jak už jsme vám slíbili v úvodu, tak i v tomto Vortexu budeme mít zajímavého hosta, tím je Honza Šídlo. Ahoj Honzo. Ahoj, čau. Honza je tady proto, protože je nadějný herní vývojář, grafik, to je asi možná přiléhavější nějaký popis tebe. A budeme se bavit zejména v následující půl hodině o hře Artformer. Říkám to všechno správně? Říkáš to všechno Říkám správně. To dobře. Ještě než se dostaneme k tomu, co je Artformer a proč se o něm budeme dneska bavit, tak bych tě jenom rád uvedl v tom ohledu, že, jak už jsem říkal, jsi grafik, pracuješ SC Software. Ano. Na čem přesně? Moje práce je modelování a texturování vegetace. Hmm. Nejsem teda lídr zodpovědný za estetiku té vegetace, jasně. To konzultujeme s vedoucím, ale modeluju a vytvářím textury. A pro ATS-ko nebo ETS-ko? Víc pro Evropu, ale dalo by se říct, že ten vegetační tým pracuje na obou projektech. Jo, rozumím. Takže jo, v tomhle ohledu ten vegetační tým teda není jakoby oddělenou součástí, jako to ty týmy mají, ano, ale ano. Tak to je docela fajn. Já ještě prozradím na Honzu, že mimo jiné teda spolupracoval i na hře Hobo Tough Life o tom bezdomovci, který chodí Prahou. K tomu všemu se možná dostaneme v závěru ještě třeba, aby jsme malinko představili další tvoji práci, ale teď pojďme k tomu Artformeru, tedy k tvojí hře, kterou vyvíjíš už přes rok a která určitě si zasloužuje pozornost. Takže pojďme asi divákům nejdřív představit, co to vůbec Artformer je a kde se na něj vzala nějaká inspirace. Tak, jak jsi řekl, vytváříme to s kamarády přibližně rok. Mm-hmm. A je to plošinovka inspirovaná asi nejvíc Princem z Perzie, ale je tam více retroher, ze kterých čerpám inspiraci. Ta estetická stránka čerpá z
dějin umění starověku a i ze starověkých dějin pak čerpá ten příběh. Samotná ta hra je rozdělená do 4 kapitol. Je tam pravěká část, potom je tam část s egyptskými papíry, řecký malby na vázy a poslední kapitola je inspirovaná římskými mozaikami. Každá ta část má samostatný příběh, který se odehrává v prostředí, odkud ta estetická forma pochází. To je asi jako na úvod všechno. Nejdůležitější. Je to v podstatě pro představu, kdo třeba neviděl trailer, tak je to klasická platformovka, kde máte humanoidní charakter, podobně jako v Princi z Perzie. Většina hádanek nebo rebusů, který tam řešíte, je založená na kombinaci bitýho pohybu včas, zorientovat se v prostředí, číst, kam můžu skočit, kde se můžu zachytit. Potom tam jsou v podstatě skoro klasický pasti, který potkáte ve většině her a máme je samozřejmě i modifikovaný pro naše potřeby. Potom výrazná část, hodně důležitá, je dialog a questy, který tam hráč může plnit. To je takový lehký RPG prvek, ale neřekl bych, že to je plnohodnotná RPG hra, protože díky těm příběhům ten průběh hrou bude spíš lineární s příležitostnými odbočkami do side questů. Ale ta hlavní dějová linka bude spíš striktně lineární. No a pak samostatná kapitola je soubojový systém, který doufám budeme mít dost unikátní, ale doufám, že pořád dost user-friendly na to, aby to hráče bavilo a nemuseli se trápit s tím pochopit, jak to hrát. Honzo, ještě se vezmu úplně na začátek. Ty jsi zaměstnaný člověk, který tráví spoustu času v práci určitě. Kde jsi vlastně vzala ta myšlenka toho, že chceš udělat vlastní hru a řekla nejen myšlenka, ale samotná motivace toho, že OK, teďka to praštím a budu ještě ve volném čase dělat něco vlastního? Pro mě je to skoro normální stav, protože s touhle otázkou se musíme vrátit k Hobo. Protože Hobo začínal jako garážový projekt, v podstatě, který dělali nadšenci do grafiky a her po večerech, po práci. A já jsem byl jeden z nich. Takže asi tak před 5 lety, když se ten nápad tak nějak usazoval a začal se plánovat design, vytvářet první asety, tak začala pravidelně druhá šichta, přišli jsme domů z práce a pak ještě 4, 5, 6 hodin dělali za počítačem. No a po nějaký době Hobo šel do Early Accessu a určitě víte, že kluci z Perun jsou převážně z Moravy, vlastně všichni jsou z Moravy a já jsem byl jediný Pražák. No a to studio se tak nějak rozjíždělo a já už jsem byl i vyčerpaný z té práce, prostě dvou směn a zatoužil jsem najít si práci v oboru tak nějak jako v Praze, blíž bydliště. Takže jsme se přátelsky s klukama tak nějak rozešli a já jsem našel práci v SC Software. No, a díky tomu jsem vlastně zvyklý tak nějak jako večer si sednout za počítač a ještě se bavit. No a samotný Artformer, ten mě napadl asi před rokem a půl. Byla to taková kombinace knížek, filmů, který mám rád, historie. A napadlo mě, už dlouho nevyšla hra podobná Princi z Perzie a já jsem to vážně miloval. A je škoda, že to někdo nevzal to nejlepší, trošku to nezmodernizoval, neudělal víc user-friendly a nezačal tím vyprávět nový příběhy. Protože vlastně, když se podíváte na historii těch platformovek, tak Prince z Perzie se dá často najít jako cinematic platformer. Taková jako filmová plošinovka. Jasně. A docela to sedí, protože jednak ty pohyby tou rotoskopií do dneška vypadají fakt moc hezky i v tom pixel artu. A i ten dojem z těch pohybů, z té akce tam na mě působí pořád hodně filmovým dojmem, zvlášť teda ve dvojce. Jo. No a je to pro mě takový svatý grál, kterýho bych rád dosáhnul. Myslím si, že ta estetická forma, kterou jsme nakonec vybrali pro tu naší hru, že by mohla aspoň nějakou dobu nezastárnout a díky tomu být aspoň trošku nadčasová.
Já bych se právě k té estetické stránce té hry, diváci už určitě mohli vidět právě nějaký váš trailer, nějaký obrázky z té hry, u toho bych se rád zastavil, protože to je samozřejmě bez ohledu na to, že to má animaci, má to nějaký soubojový systém, nějak to vypadá, to je pro mě asi to zatím to nejzajímavější nebo nejhezčí na té hře, ostatně se bavíme o tom, jak ta hra vypadá, a to je to, že skutečně reflektuje v těch jednotlivých kapitolách, o kterých jste tady mluvil, to znamená pravěk a Řím a tak dále, že to prostě reflektuje tu dobu, ale vlastně i to, jak to známe z muzea, jak to známe z nějakých publikací a podobně. Tohle to byl třeba ten hlavní nějaký nápad, nebo se tohle to vyvinulo, že skutečně rozhýbete nějaký ty nástěnné malby a tak dále, až v průběhu třeba toho vývoje nebo toho vymýšlení konceptu? Aha, ne, to je záměr od začátku. Mm, ona, dokonce ta myšlenka, ten původní koncept byl trošku jiný, než to, co jsme potom prezentovali a to, čeho se teď teda držíme, protože to vykrystalizovalo jako pro malý tým lidí asi nejvhodnější forma, jak vyprodukovat profesionální hru v nějakým rozumném čase. Rozumím. To je problém, se kterým se potýkají úplně všechny herní vývojáři. Malý, velký, to je 100% chápu. A ta původní myšlenka byla, že by to byly dějiny umění. Mm-hmm. A že by to nebyl jen ten starověk, ale že by to pojímalo období až někam do impresionismu, kde není problém ještě s autorskými právy. Jenomže to je příliš ambiciózní. Já jsem si to začal psát, dávat za sebe, zjistil jsem, že ta hra by musela mít aspoň 20 levelů a v každém tom levelu bychom museli řešit spoustu unikátních problémů, jaký gameplay vymýšlet pro to konkrétní dílo. A zjistil jsem, že to vlastně není úplně to, co chci. Takže jsem to začal přepracovávat, vracel jsem se k té myšlenky, k myšlence toho prince, protože tam je zásadní pro mě ten gameplay. Jasně. A zjistil jsem, že by se to dalo pojmout jako čtyři příběhy čtyř hrdinů z té doby, že to perfektně sedne do toho Prince of Persia konceptu toho kontroleru. A začal jsem zjišťovat teda, který ty historické období jsou ty správný. No a vlastně to, co jste mohli vidět v traileru, tak je výsledek toho brainstormingu. Ale je to permanentní boj, protože se nedá vzít ta grafika jen tak, a tak jak to znáte z té galerie nebo z toho muzea, tak to rozřezat na vrstvy, vyretušovat to zatím a začít animovat. Tam se pořád naráží na ten rozpor, ta estetika a přehlednost hratelnosti, aby pozadí, popředí, ten hráč tam třeba nezanikal, bylo to dostatečně přehledný. U těch jeskyních maleb, tak tam si vyloženě musíme dovolit víc barev, než vůbec ty pravěký lidi měli. Zjistili jsme, že pro toho hráče je mnohem přehlednější, když některé interaktivní prvky jsou oddělený jednou konkrétní barvou. A to samozřejmě tím uhlíkem kolikrát namalovat nemohli. Že? Takže jsme začali trošku diferenciovat, tohle jsou NPC charaktery a player, ty můžou být černou barvou, ale už tady máme nepřítele a bylo by fajn oddělit to pro toho hráče, aby na první pohled poznal, to je enemy, takže používáme rudou barvu. Což ale pořád vlastně může být tomu pravěku relativně jako věrný v tom ohledu, že asi určitě používali nějaké jako cihlové věci nebo jako myslím, barvy. Spektrum asi sedí, že? Ano. Chce to dělat vážně s citem. Já bych rád pořád zachoval věrohodnost. A ten dojem, který získá ten hráč, tak by měl být, já hraju tu rozpohybovanou malbu, ale aby jsme byli 100% upřímní, tak to nebude jedna ku jedný, protože bylo by to vlastně ve výsledku i nepřívětivý k tomu hráči. Tím pádem říká, že ta hra, ačkoliv teda z původu měla ty ambice být jakousi, já nevím, učebnicí, dejme tomu, nebo nějakou interaktivní procházkou po těch malbách, tak to netlačí tolik, tu hardkorovost ve smyslu té historie a té přesnosti. Ne. To není váš záměr. Jasně, to je zcela legitimní, prostě nějaká inspirace, kterou chápu. Promiň, že tě skáču do řeči. Já bych třeba velmi rád zachoval historická fakta, která tam budou skutečně relevantní. Aby, když tam bude třeba ve čtvrté kapitole v Římě, když tam bude Sula, tak aby si mohl hráč dát do Google Sula a zjistit, že to byl diktátor v 80. letech před naším letopočtem. Jo. Nerad bych tam dával nějaký zavádějící fakta, ale bude to jenom na hráči, když si to bude chtít zjistit, něco se doví, a když ne, tak je to nějaká postava. Jasně. Honzo, my se teďka bavíme o hře, která ještě teprve vzniká. Nicméně, kdyby se všechno vydařilo, kdybyste začali dělat spoustu peněz a mohli jste se věnovat naplno jenom tady tomu, dokázal jsem si představit, že třeba dělal další kapitoly, které by rozvíjeli nějakou historii? Čistě hypoteticky. Ano, pokud by o to byl zájem, já bych si tím vlastně plnil sen.
protože by ten koncept dostal prostor na to rozvinout se skutečně tam, kam původně měl směřovat. Ale přesto si myslím, že ta hra teď bude plnohodnotná. To je cíl, vydat plnohodnotnou hru a ne minihru třeba. Jasně. A ty další hry právě i díky dalším specifikům té estetiky by asi potřebovali upravit gameplay, případně pojmout to úplně z jiné stránky a znova se nad tím zamyslet pro to období, protože bych se fakt rád vyhnul nějaký recyklaci, aby nám říkali, tak jste jenom vyměnili asety a ta hra je úplně stejná. To by mě za to nestálo. My si bavíme celou dobu o té estetice, případně nějakých plánech do budoucna samozřejmě, ale ty jsi zmínil právě i tu hratelnost a vlastně nutnost pro ty jednotlivé kapitoly, tu hratelnost de facto vymýšlet nebo dělat nějaké nové prvky. Můžeš třeba nastínit, jak se od sebe ty jednotlivé kapitoly liší ve smyslu toho, jak to hráč bude hrát? Určitě. Při designování té hry přišla spolu s programátorem taková myšlenka, ani nevím, kdo je autor, jestli Adam, náš programátor se tam jmenuje Adam Hrubý, je to hrozně šikovný, ahoj Adame. A je to hrozně šikovný student informatiky, který za tou funkcionalitou stojí. A dalo by se říct, že ta první pravěká kapitola bude ne tutoriál tam teda bude, ale bude to plnohodnotná část té hry, ale bude to úvodní část, kde ten koncept bude ještě nejméně rozvinutý. Tam si skutečně hráč musí osvojit ty základní principy, které známe už třeba z Prince, správně načasovat skok, vzdálenost, dokáže se zachytit nebo dopadne na nohy. A do toho to je rozvinutý o nový prvky, který všichni známe z plošinovek, ale v Prince třeba nejsou. Ať už to jsou žebříky, předměty, které jdou tlačit, tahat, interaktivní předměty ke sbírání. Ale v první kapitole pořád nebude inventář, nebude možnost rozvíjet si statistiky postavy, ty budou daný. A bude to sloužit spíš právě pro naučení těch nejzákladnějších principů. Zatímco druhá kapitola těch egyptských papírů už to začíná rozvíjet a třeba v soubojovém systému už přidáváme komba. Jo. A v třetí kapitole se objevuje inventář a možnost jakoby boostovat ty statistiky těch postav, měnit i zbraně a přidává se třetí kombo. A ve čtvrtý kapitole už je to ještě komplexnější, inventář je členitější, je tam možnost nakupovat u obchodníků předměty, je tam systém reputace, protože se to točí kolem gladiátorských zápasů a ty dost ovlivňují průchod další hrou. A je tam čtvrtý kombo, se kterým se musí počítat. To je vlastně super, že jako i v průběhu vlastně toho, jak se lidi vyvíjeli, tak vlastně to přidáváte tuhle tu složku, teda jestli jsem to pochopil správně, že i tohle to má reflektovat. To je hrozně super. Seš schopný třeba hodinově vyčíslit, jak dlouho bude trvat dohrát jednu z těch kapitol? Jasně. Nebo tak, že cílíte k nějakým? Všichni víme, že každý hraje jinak, je to individuální, jasně. Ale my směřujeme k tomu, aby každá kapitola vyšla zhruba na 2 hodiny gameplay, celá hra kolem 8 hodin. Někdo to stihne možná rychlejš, někdo trošku pomalejš, ale ten průměr by měl být kolem 1.5 až 2. Ty jsi mluvil o té reputaci v té poslední části. Chápu to tak, že ta hra bude, já neříkám open world, to je blbost, ale jako otevřená v tom ohledu, že to nebude lineární průchod zleva doprava, jak to v těch plošinovkách bývá, ale že se někdy budeme vracet a tak dál. Jo, ona to nebude přímo Metroidvania, takovýhle typ her, protože takhle, já se pořád snažím zachovat při tom level designu přirozenost toho prostředí. No, když se procházíš tím mozaikovým Římem, tak je to víceméně horizontální, že jo? Můžeš tam mít nějaký posuny terénu, občas se podíváš do sklepa, nikdo tě nedrží, jestli jdeš doleva, doprava, vylezeš na baráček nebo ne, ale taková ta příšerně členitá struktura těch různých dungeonů, které jsou, chodby to tam nemáme, jo? To mělo by to být přehledný, ale ta linearita by tam měla být rozbitá a hráč má víceméně nějakou volnost, kam se vydá. No on, co se týká platform, tak momentálně máte v plánu PCčko, pokud se nepletu. PCčko. My jsme dělali i nějaký pokusy, jestli by to bylo vhodné na Android a já jsem se rozhodl, že ne, že to bude pravověrná PC hra. Takže zůstáváme na PCčka. Zůstáváte věrný. Ani třeba úspěch Switche nějak nezamával s těma vašima preferencema? Přece platformovky na Switchi, to je paráda. Mně se Switch líbí a fandím tomu, ale nevlastním ho. Jasně, rozumím. Takže neplánuju. To je otázka budoucnosti. Honzo, co jsem pochopil, ty jsi teda, řekněme, originální vlastník téhle myšlenky.
jsi ten, co přišel s tím nápadem celkovým. Jak se vlastně formoval ten váš tým teďka? Ty jsi už naznačil, že je tady ještě Adam, který je vlastně programátor. Kolik vás vlastně celkem je? Jsme tři. Mm. Já jsem v podstatě všechno, co nemáme, a pak máme programátora a zvukaře. Ok, super. Jo, takže už to táhneme třech. No, zdravím Jirku do Seděla. Taky. Čau, Jirko. Určitě i Adama s Jirkou, jasně, musíme pozdravit. Společně teda už jste rok spolu, nebo vlastně myslím teďka toho třetího, teda Jirku, jestli to chápu správně? Jirka je s náma pár měsíců. Jasně, pár měsíců. A s Adamem to táhnem zhruba ten rok. Hmm. Přicházejí kluci s nějakýma jakoby nápadama, který by v já nevím, tu hratelnost nebo celkově ten koncept ještě někam posouvali dál, nebo teď už opravdu jste zakouslí do toho vývoje a jedete to, co jste si už nalinkovali? A budu se třeba právě na toho Jirku, co by prostě taky umělec, že jo, prostě hudebník, jestli máte nějaký svůj originální pohled prostě na něco. Jasně. No on do toho Jirka vstoupil ve fázi, že už design byl v podstatě daný. Hmm. On má spoustu výborných estetických připomínek a já musím ze své pozice hrozně ocenit, že si vzal ten zvuk jako pod své křídla a jeho nápady jsou hlavně k tomu. Mm-hmm. Jo, tak nedá se říct, že by třeba neměl připomínky nebo poznatky, které se potom zohlední, ale on má i dost svojí práce, takže se věnuje tomu zvuku. Jasně. V jaké fázi vývoje teď ta hra je? Nebo kde momentálně jste? Před jakým milníkem třeba interním nebo tak? No jsme před milníkem, doděláváme v podstatě celý systém všech těch kapitol, který se potom bude modifikovat. Máme vlastně dodělaný jádro kontroleru, panák běhá, skáče, zachytává se, fight controller může bojovat, dostává zranění od překážek, může tlačit ty předměty. V podstatě jádro toho gameplaye máme hotový, teď ho ladíme a jakmile budeme přesvědčení, že to je to, co chceme, tak začínáme dělat modifikace té druhé, třetí, čtvrté kapitoly. Mm-hmm. Aby jsme měli dodělané to technologické jádro a v okamžiku, kdy máme hotovou technologii, ze který to čerpá, tak se jdeme věnovat implementování questů a těch příběhových částí. Mm-hmm. Honzo, jaká část si myslíš, že je z toho vývoje vlastně ta nejtěžší? Je to právě budování toho battle systému, nebo řekněme toho kódu té hry, nebo je to právě generování kontentu, je to nějaké vyjádření, grafiky jako takový? Je to všechno, ale kdybych měl říct, co je určitě největší umění, tak to, co jsi neřek, a to marketing. Sakra. To je pravda. Prostě, a to je něco, co se furt učíme a troufám si říct, že to pořád neumíme, ale ta propagace té hry je jako hrozně důležitá. No. A na druhou stranu to neudělá hru ani dobrou, ani špatnou, že jo? Může vzniknout výborná hra, o které nikdo neví, a naopak třeba průměrná hra, která se prodá, protože měla všude plakáty. Takže to není asi nějaká meta, jako čeho chceš za každou cenu dosáhnout, kdy máš výborný marketing a ta hra potom trpí. Z mojí zkušenosti by se asi dalo říct, že když máš dobrý design dokument a fakt si to dobře promyslíš a víš jako, co chceš dělat, jak to chceš dělat, proč to chceš dělat, tak už je to potom jenom to udělat. Mm-hmm. To stojí hodně času, samozřejmě energie, ale všechno se to při tom vývoji vlastně pořád vrací k tomu design dokumentu, jestli to je správně nebo není. Mm-hmm. Mluvíš o marketingu, mě samozřejmě nedá se zeptat na tu kampaň na Indiegogo, která proběhla, už je to více než půl roku, viď, myslím? Asi tak půl roku. Tak nějak půl roku. Jak byla úspěšná, kolik jste žádali, kolik jste nakonec vybrali? Řečí kapitálu moc úspěšná nebyla, ale všechny ostatní cíle nám ta kampaň splnila, a to být vidět, dostat se trošku mezi lidi do podvědomí a získat feedback od uživatelů. Jasně. Všechny tyhle cíle jsme splnili. My jsme chtěli $35,000, což je něco kolem půl milionu, tři čtvrtě milionu korun. A tak nějak od začátku jsme tušili, že v té době jsme byli jenom dva v tom týmu, že dva úplně neznámí vývojáři ještě s takhle moc indie projektem tolik peněz asi nevyberou. Samozřejmě potěšilo by nás to, a kdyby jsme tu částku vybrali, tak jsme ji celou investovali do vývoje, ale
Částku jsme nevybrali a vývoj dál pokračuje, takže žádná tragédie. To je všechno dobrý. Vy jste v souvislosti s tou kampaní na Indiegogo vydali demo verzi, to říkám dobře. Ohlasy na ní ze strany hráčů? No, ohlasy ze strany hráčů byly pozitivní, ale ta demo verze už není dávno ke stažení. Protože nereflektuje finální podobu té hry v takové verzi, jak reálně vyjde. Pro nás ta demo verze byla hrozně důležitá právě v tom dostat od uživatelů feedback, jaký z toho mají pocit, ať už z ovládání, ze soubojového systému nebo z kombinace té hratelnosti a estetiky. A z toho právě vyplynula spousta užitečných pouček, které jsme následně do té hry se snažili implementovat. A v současné době právě podle toho doděláváme to jádro, od kterého se musí odvíjet zbytek té hry, protože to na tom stojí. Honzo, pojďme si projet ještě ty vaše budoucí plány. Máte nastavený nějaký datum vydání, který je očekávaný z vaší strany? Konkrétní datum ne, ale zatím to vypadá, že někdy v září 2019 bychom šli na Steam v Early Accessu. A ten Early Access, proč za rok a proč Early Access? A za ten rok nám podle našeho design dokumentu s nějakou rezervou na testování a ledění bugů vychází, že budeme mít hotový to jádro všech těch kapitol a měli bychom být schopni stihnout i relativně velkou část toho příběhu. A každá ta kapitola by v tom Early Accessu měla skončit v nějakým napínavém dějovém zvratu, který jsou všechny napsaný a připravený. Trošku jako v seriálech to be continued. Jasně. Důvodů je několik. Jednak my tam ten obsah nedokážeme za ten rok dát, aby ta hra byla hotová. Jasně. To prostě z těch čísel, který máme, víme. Další věc je, že ten vývoj trvá už relativně dlouho a v době, kdy ta hra vyjde v tom Early Accessu, už bude vlastně ve vývoji 2 roky. Ona by měla už v té době být v dostatečně dobrý produkční kvalitě, aby ten produkt stál za to koupit. A to je vlastně náš cíl, dalo by se říct. Jasně, takže ty první kroky jsou takové, že si připravíte nástroje, vlastně možnosti na budování toho kontentu, řekněme. Ano. A pak tam do toho sázet, co to bude. Přesně, a představit těm hráčům, takhle ta hra bude reálně fungovat, tohle dostanete a když se vám to líbí, tak dostanete mnohem větší porci toho děje, té zábavy, kterou teda si platíte. Jasně. Ale ten Early Access je vlastně taková... jako testovací pokus, jak zlí dostat první feedback nějaký aspoň? No tak my ten první feedback už máme z toho dema, ale je to spíš takovej kompromis mezi tím tu hru vydat a úplně se nezbláznit z toho, že 5 let jsme někde ve sklepě a vůbec nevíme, líbí se to lidem, chtějí to vůbec. Jasně, tak aby jsme něco do zdi a ono prostě... Právě, ale zároveň už je to dostatečná doba na to, aby jsme věděli, že to bude ta hra, kterou jim chceme dát. Jasně, rozumím. My jsme tady v úlu zmínili, že pracuješ v SC Software. Porovnání právě třeba s tím, jak pracujete na Artformu. Je to obří korporace de facto, zaměstnává spoustu lidí, je to obrovský mraveniště a tak dále. Čerpáš nějaké zkušenosti, který jsi získal právě v SC Software na tom svým vlastním projektu? Dá jo, se to? Jo, určitě. Tak SCS je úžasná, hrozně tolerantní, otevřená firma, kde tam zaměstnanci se baví v podstatě o všem, takže moji kolegové samozřejmě vědí, že na téhletý hře a na Artformu dělám a jsem fakt šťastný, že jsem se zatím potkal s pozitivními ohlasy, že mě podporujou a když mají zkušenosti, tak rádi poradí. A samotná ta zkušenost v tom herním vývoji pomáhá s nějakou logikou, jak skripty fungujou a tak, ale třeba 3D modelování stromů mi úplně moji plaširovce nepomáhá. Jasně, mě spíš šlo to, jako, že když už jsi uvnitř nějaký takovýhle velký firmy, že prostě nějaký postupy nebo nějaký věci, které už někdo před tebou překonal, třeba v obrovském měřítku, ale to, že se prostě dají nebo nedají aplikovat i na takhle nezávislou činnost, jako je právě. Jo, určitě. Ty lidi tam mají úžasný, obrovský know-how. Jasně. A nestyděj se za to podělit se. To je boží.
To je boží. Co se týče toho, toho houbou, to je pro tebe, jak už jsi říkal, uzavřená kapitola v tom ohledu, že teda ses s klukama v dobrým rozešel, to je celkem v pohodě. Přesto sleduješ nějak ten vývoj té hry ještě dál? Jo, tak jasně hraju, mám ji na Steamu. ta hra je hrozně zajímavá, no. Co na to říct? Hmm. Když jste ji jako vyráběli, když jsi u toho byl, tak jaký to bylo? Odkud jsi vlastně vzal ten nápad na tuhletu hru? Jestli teda jsi u toho byl a jsi schopný jakoby to nějak popsat, protože přece jenom jako život nějakého bezdomovce, to není úplně běžný téma. No jasně. My se s Romanem Valentou, s Fironem, který je teda hlavní designér, známe tak 10 let možná. Hmm. No dlouho. A vymýšleli jsme různý fantasy RPG a taky jako prostě to, co chce většina lidí, no, asi tak nějak jako dělat. Diablo, že jo, takový věci. Jo, a i takový Fallout variace a tak. No a on jednoho dne přišel s nápadem, že vymyslel jsem hru na mobil, bude to hrozně rychle hotový, vyděláme na tom spoustu peněz a bude to simulátor bezdomovce. Hmm. A všichni jako co? No tak jakože dobře, tak jsme tak nějak začali dělat. Rok jsme dělali nějaký koncept, jakože to teda bude na mobily. A pak jako vyplynulo, že ale ono je to vlastně super a dalo by se to rozvinout, že by to nebylo na mobily, ale že by to byla plnohodnotná hra na PCčka. Tak se začalo plánovat, že uděláme příběhový RPG, kde prostě si prožiješ ten příběh na té ulici. No a nakonec to všechno bylo jinak, že jo, ale s tím se do toho šlo a moje práce tam vlastně byla na asetech baráků a propsů a vlastně i z velké části level design toho města, co tam je. Je taky nás teda v největší slávě, když to vycházelo, tak nás bylo asi 12 nebo 13. To už byl slušný tým, byli jsme tuším 4 progiši a 4 grafici a pak nějaký ještě další pomocný lidi ke zvuku a tak. A zhruba 10-12 lidí bych řekl, že určitě bylo. A i takhle malý tým se potýká s tím, že víceméně každý dělá, ne teda už všechno, ale hodně věcí, takže já když jsem tam modeloval baráčky, tak už jsem i nějak vymýšlel, jak ty uličky tam budou, aby tam byly zákoutí, kam se podívali do popelnice a tak. Takže jsem si toho level designu trošku užil. No. Byla to super zkušenost. Hobo byla výborná zkušenost. No. Jsem rád, že to klukům vyšlo a že se jim daří postavit se na vlastní nohy s tím studiem. Honzo, ve světě indie her se často skloňuje poměr ceny a nějakého obsahu. Jakou plánujete cenovku nalepit vlastně na vaši novou hru? Tak na to existuje taková krásná fráze, že výslednou cenu nastavíme podle finální kvality produktu. Ale to není odpověď, kterou chceš slyšet. Zatím nemáme tu částku úplně přesně stanovenou, ale bude to asi kolem $15. Jasně. Což je to férová částka v tomhle odvětví, to se To je fajn. Já vlastně na tom Indiegogo to bylo, že jo, nějak $10, když $10, přispěli, tak $10. A pak tam byly různý bonusy, že když si třeba dal $30, tak jsi mohl dostat tričko a soundtrack na CDčku. Dobrá, je něco na Artformulu, co jsme třeba nezmínili, neprobrali, něco, co ty sám považuješ za perfektní součást nebo věc, o které by se mělo mluvit a kterou bychom ještě měli zmínit? Jasně. Jo, tak povídej. Plánujeme tam minihry, ale ne dost tak mini, spíš teda velký minihry. Maxihry. Které jsou právě koncepčně zapuštěné do toho celkového gro té hry. Budeme tam mít tedy drobný puzzle, jako slož něco a odemkne se ti, ale to není ta hlavní minihra. Budeme tam mít lodě a koně. Aha. A jsem z toho hrozně šťastný, jak nám ten koncept výborně vychází, protože je to fakt super a myslím si, že z toho hráči budou nadšený. A vlastně v té druhé kapitole v Egyptě, tam se příběh točí kolem toho, že umřel Ramzes II. Ta tvoje postava je jeho lékař a máš ho doprovázet na cestě po Nilu do hrobky. Takže řídíš to plavidlo, máš možnost střílet z luku na krokodýly, chránit tu loď, nesmíš sarkofág schodit do Nilu a tak. A potom tuhletu hru budeme dál rozvíjet do takové bojovější části, protože ta třetí kapitola, to se má točit kolem Odysea. A ta část v Early Accessu, kterou jsme zmínili, tak to bude 10 let trojské války. Aha, mělo by to být takových, řekněme, 10 menších částí, akčnějších. A součást je teda i doplout do Troji, takže flotila řeckých lodí, která popluje na Troju, bude jedna z miniher. A potom
ve čtvrtý kapitole v těch římských mozaikách, tak tam máme závody na koních a závody čtyř spřeží v cirku Maxu. To je super. Takže takové věci. To zní fakt dobře. Je nějaká rada od tebe na závěr pro lidi, kteří mají třeba podobný sen na nějakou takovouhle hru, kterou by si někdy chtěli prostě vytvořit, co mají udělat třeba líp, než jsi udělal ty někdy v úvodu nějakého svého rozhodování, protože věřím tomu, že každý z nás dělá chyby a snaží se z nich poučit. Určitě. Co nejvíc studovat konkurenci. To prostě. To je asi důležitý. Jasně. Jo, ať už hry, které dávno vyšly, nebo ty současné. Já mám moc rád ty moderní plošinovky, jako no, už to není zrovna nejnovější, ale třeba Limbo, že to je prostě perfektní hra, Braid, všechny tyhle hry přinášejí něco nového do toho žánru a proto jsou úspěšný. A já věřím, že zrovna ty plošinovky jsou něco, co bude lidi pořád bavit. No. A co poradit začínajícím vývojářům? No hlavně jako pokoru ke starším kolegům poslouchat, nemyslet si, že tak, jak si to vymysleli, tak je to prostě nejlepší. Protože sám na to narážím, že si kolikrát vymyslím nějaký systém, říkám si, jo, to bude fungovat, to dokonale zapadá do sebe, no ale on někdo jiný už dřív vymyslel něco mnohem lepšího a funkčnějšího. Takže pokoru. Jasně. Dobrá, no tak jo, tak bychom to mohli takhle uzavřít, rozhovor o Artformeru, Honzovi Šídlovi a věcech, na kterých se podílí a podílel. Díky moc, že jsi přijal naše pozvání. Bylo to fajn povídání, doufám, že divákům se tvůj projekt zalíbil. Určitě pište třeba do komentářů nějaký dotazy, pokud byste měl nad rámec. Já myslím, že i ty v rámci nějaké skupinky fanklubu v SCS nás sleduješ, tak možná třeba jasně. I se objeví nějaký tvůj nebo nějaká tvoje odpověď v komentářích. No a to je všechno. Díky moc. Díky. My se posuneme dál v tomhle Vortexu do závěreční části. Rozhovor za námi je i vlastně 99% celého Vortexu číslo 59, tuším, doufám. Jo 59. 59. A teď už nezbývá nic jiného, než ne náš oblíbený myšmaš, protože jsme měli tři témata a opravdu jako přetahujeme. Ale poslední důležitou věc, a tou je vás znovu pozvat na náš sraz, respektive váš sraz, náš sraz, který se uskuteční ve středu, 21.11. tady v Zetku, v obchodním domě Kotva. Ve třetím patře, naproti Paládiu, na náměstí Republiky. Neodhraje se tady ve studiu, ale tady vedle v té kavárenské části. A budete moci přijít za předpokladu, že jste si stihli koupit Pokud ještě jsou. Vstupenku, protože no, všechny ty detaily jsme popisovali v tom samostatném videu. Zkrátka dobře, potřebujeme od vás jako konkrétní hmatatelný feedback. Kdo přijde, kdo nepřijde, kapacita je omezená, 90 lidí. Všechno jsme zmiňovali ve speciálním videu. Pokud to všechno funguje, tak možná tady někde se objevila taková ta karta, nebo tady, já nevím kde přesně, ale no, to tam jde dát. Tak to si případně můžete kliknout. Všechny ty důvody tam jsou zmíněný. Koupit si tu vstupenku nebo se podívat, jestli ještě jsou, můžete po kliknutí na odkaz, který bude v popisku tohoto videa. E-shopu taky. Zmerčito. Přesně, e-shop Zmerčito. A my se na vás budeme těšit tu středu. A když přijdete, tak si budete moci koupit tričko. Podobný, jako mají tady kluci na sobě. A já jsem možná ty naše vlastně. Konkrétní. Já jsem v něm spal, ty vole. No. Takže tyhle přesně, tyhle tři budou k dispozici. To, ve kterém Zdeněk spal, tohle pro pocený a tohle pro pocený. Tak. A ještě pár nově vyrobených. A ty trička pak samozřejmě, pokud sem nemůžete přijet z jakýkoliv důvodu, tak do prodej toho, co se tady neprodá, tak bude k dispozici buď to přímo v Zetku, anebo domluvíme pravděpodobně ten stejný shop, ve kterým si kupujete ty vstupenky, tak tam bude k dispozici. A pokud bude zájem, tak ještě dotisknem, říká se to dotisk, ale jo, je to tisk, tak vlastně dotisknem další. No a když přijdete, tak se ještě dozvíte jednu fakt skvělou věc, na kterou vás tak jako už tady 3 dny týzujem a to bude velký. A pořád musíme říct, že jsou to takové jako vstupenky, když jsi říkal, jako, že ty detaily všechny jsou v tom videu, tak já si to neopustím, musím jakoby říct, že to je jenom nějaký váš symbolický vklad ve výši 50 korun, který vy zpětně projíte a propijete, když sem dorazíte, prostě ve skutečnosti ten vstup vás nic stát nebude a je to jenom vlastně taková symbolická bariéra, která má odfiltrovat případný lidi, kteří by se třeba přes Facebookovou událost nebo nějaký formulář přihlásili, pak by nedorazili, ale my bychom s nima počítali a proto bychom vlastně odmítli další a pak bychom tady nakonec byli sami. Byli bychom tady sami takhle pivobrčkem třeba. Bude tady Petr, bude tady Honza, to se taky všichni ptali, nebojte se. Bude tady třeba i Michal Suchánek, tady bude člověk, který
No, vidíš to. Autor nejenom loga. Autor našeho loga, ano, přesně tak, to jsem chtěl říct. A ještě tady budou nějaký lidi. No a ještě, tomu ještě pár lidí chceme pozvat. Jestli přijde, no prostě chceme pozvat takový nějaký kamarády, aby se mohli pomět. Popovídáme si o Vortexu, jak to vzniklo, nás budete se moci všechno zeptat. My vám řekneme, jaký máme plány do blízké budoucnosti. A zahrajeme si na Xboxech a vyklepneme vás ve FIFA a takový ty věci. Prostě to ještě bude, litovat, bude to příjemný. A ta to celá akce bude od 7 do 11, protože pravidla tady kotvy jsou nekompromisní, pevně daný. Takže do 11 pak se prostě rozloučíme a uvidíme se třeba zase někdy. Takže když nepřijdete do 8, tak se sem nedostanete, ne protože bychom vás nepustili, ale protože kotva je prostě zavřena a nebude v našich silách vás sem nahoru dostat. Tak jako my teďka už musíme končit, protože když my odsud odejdeme do nejpozději do 8:30, tak zase nebude v našich silách vůbec tenhle ten prostor opustit. Tady se všude zapnou ty alarmy a jak se tady objeví někdo z té bezpečnostní agentury, jak začne říkat, chlapi, vy to tady spustíte, budete to alarm, budete to platit, přijedou prostě zásahovky. Tak. Oni fakt přijedou, Jirko. A protože přijedou, tak se vůbec nedovíte o třech hrách, který jsem hrál na Nintendo Switch a musíme si to nechat na někdy na příště. To je přesně tak. No nic, tak se mějte. Čau, mějte se hezky. Ahoj, buďte dobře. Ahoj. A koukněte na to video o těch pozvánkách, tam je to řečený dost jako líp, bych řekl. Ne tak zmateně. Ne, to nebylo zmateně. Bylo to jenom chaoticky, to je míň než zmateně. Mějte se hezky. Čau. Ahoj.